pěkný a příjemný středeční podvečer vám přeji ze studia Berlín Svobodného rádia. V první hodině, tedy od 18 do necelých 19 hodin, si v rámci pravidelného zpravodajského pořadu Geopolitan povíme nové aktuální geopolitické zprávy. Dáme si pár minut pauzu a poté budeme mít dvouhodinový pořad na aktuální politická témata, která hýbají společností. Takže já vás ještě jednou srdečně vítám při dnešní tříhodinovce a přejdeme rovnou k přehledu zpráv, protože těch zpráv je dneska opravdu ne mnoho, ale jsou více obsáhlé, než jak jste zvyklí. Německý kancléř v Brazílii se žádostí o dodávky munice těžce pohořel. Brazílie podporuje totiž místo války mírová řešení. I přes sankce ruské dodávky ropy stoupají. Rusko dodává tolik ropy, jako dodávalo loni v červnu. Polsko to naopak provádí kompletní komplexní program přezbrojení. Polsko posiluje ozbrojené síly a polovojenské jednotky. Donald Trump bude opět v roce 2024 kandidovat na prezidenta USA. Trump zahájil svoji předvolební kampaň. No a jak poznáte insekt v kupovaných potravinách? Brouci, larvy a další hmyz jako přísada v potravinách již v platnosti. Pád ze země rozvinuté do země rozvojové. Snad nejdůležitější zpráva dnešního dne. Německu totiž hrozí, že se stane rozvojovou zemí. Stejně tak i České republice. Německý kancléř v Brazílii se žádostí o dodávky munice těžce pohořel. Brazílie totiž podporuje místo války mírová řešení. Podle německé vlády by Brazílie měla poskytnout munici pro Ukrajinu. Brazilský prezident Lula německé návrhy nejenže odmítá, ale naopak místo prohlubování válečného konfliktu na Ukrajině navrhuje mírová řešení. Německý kancléř Olaf Scholz se vrátil z Brazílie s nepořízenou. A co více, podíl na válce odmítá Německu i Argentina. Brazilský prezident Luis Inácio Lula da Silva odmítl žádost kancléře Olafa Scholze o tankovou munici. Brazilský prezident Luis Inácio Lula da Silva odmítl žádost kancléře Olafa Scholze o tankovou munici pro Ukrajinu a místo toho prosazoval mírovou iniciativu. Brazílie je země míru. A proto si Brazílie nepřeje žádnou účast v této válce. Ani nepřímo, řekl Lula během kancléřovy návštěvy v Brazílii k německé žádosti o munici pro protiletadlové tanky Cheetah používané Ukrajinou. Lula místo toho přivedl do hry Brazílii a Čínu jako prostředníky mezi Ruskem a Ukrajinou. Uvedl, že, cituji, navrhuji vytvořit klub zemí, které chtějí vytvořit mír na této planetě. No a německý kancléř Olaf Scholz nechce mír, tak říkajíc, nad hlavami Ukrajinců. Německý kancléř Olaf Scholz zdůraznil, že nad hlavami Ukrajinců nemůže být mír a že země nesmí v důsledku této války ztratit žádné území. Ukrajina odmítá vyjednávat, dokud se ruské jednotky zcela nestáhnou z ukrajinského území, včetně Krymu. Po oznámení Německa a dalších západních zemí, že budou Ukrajině dodávat hlavní bojové tanky, ruské vedení také ustoupilo od myšlenky mírových rozhovorů.
Německá spolková vláda se od dubna 2022 snažila získat brazilskou munici pro tanky Cheetah. Tehdy se počítalo až s 300 tisíci náboji. Německo dodalo Ukrajině 30 protiletadlových tanků Gepard a přislíbilo 7 dalších. Munice pro tyto tanky je ale málo, přestože v Dolním Sasku právě vzniká nová továrna zbrojařské firmy Rheinmetall na výrobu dalších muničních zásob. Zahájení výroby je však naplánováno až na červen. Z přechodných dodávek munice z Brazílie nic nebude. No a brazilský prezident Lula da Silva dal jasně najevo, že na rozdíl od Ukrajiny a jejich západních spojenců spoléhá spíše na vyjednávání než na dodávky zbraní. O své mírové iniciativě už hovořil s francouzským prezidentem Emmanuelem Macronem a chce ji předložit prezidentovi USA Joe Bidenovi a čínskému prezidentovi Xi Jinpingovi. Luis Inácio Lula mimo jiné Luis Inácio Lula da Silva znovu obvinil Ukrajinu z ruské útočné války. Pravda, Rusko udělalo klasickou chybu, když napadlo území jiné země. Ale pořád si myslím, že když jeden nechce, tak se dva neperou, uvedl Lula. Už v květnu 2022 Lula v rozhovoru pro časopis Time o ukrajinském prezidentovi Volodymyru Zelenským řekl, cituji, ten chlap je stejně zodpovědný za válku jako Putin. V písemném prohlášení Scholz a Lula alespoň společně odsoudili ruský útok na Ukrajině a nelegální anexi území na východě a jihu země. Německý kancléř navštívil jako první předseda vlády nového brazilského prezidenta. Německý kancléř Olaf Scholz byl prvním předsedou vlády, který Lulu navštívil od chvíle, kdy 1. ledna 2023 složil přísahu. 77-letý komunista, který vládl Brazílii v letech 2003 až 2011, se prosadil proti Jairu Bolsonárovi ve druhém kole. Do Luly nyní globalisté vkládají velké naděje, zejména pokud jde o pofidérní boj s klimatickými změnami, v nichž hraje Brazílie s tropickými deštnými pralesy ústřední roli. Scholz slíbil Lulovi podporu v jeho úsilí omezit odlesňování pro zemědělství. Německá ministryně rozvoje Svenja Schulze, která Scholze v Brazílii doprovázela, na to přislíbila 200 milionů eur. Kancléř nabídl perspektivu další pomoci, aniž by byl některak konkrétní. Scholz na podzim oznámil obnovení konzultací německo-brazilské vlády, které byly po premiéře v roce 2015 za Bolsonárovy vlády pozastaveny a hovořil o nové kapitole německo-brazilských vztahů. Všichni jsme šťastní, že se Brazílie vrátila na světovou scénu. Chyběl si tu, milý Lulo, řekl Scholz. Po těchto slovech ho brazilská hlava státu spontánně objala. Lula ale naléhavě vyzývá k rychlému dokončení dohody o volném obchodu. Rozdíly v názorech na ukrajinskou válku zatemnily nový začátek německo-brazilských vztahů, který, jak doufejme, poskytne také ekonomický impuls. K tomu by mělo přispět uzavření dohody o volném obchodu mezi Jihoamerickou konfederací Mercosur a Evropskou unií, které je několik let odloženo. Lula vyzval k rychlému dokončení této smlouvy, ale také dal jasně najevo, že očekává, že Evropané udělají ústupky. Pokusíme se Evropanům ukázat, jak jsme flexibilní a chceme, aby nám Evropané ukázali, jak flexibilní jsou oni. EU od roku 1999 vyjednává s Mercosurem, který zahrnuje Brazílii, Argentinu, Paraguay a Uruguay, o dohodě, která by vytvořila jednu z největších zón volného obchodu na světě s více než 700 miliony lidmi.
přes sankce ruské dodávky ropy stoupají. Rusko dodává tolik ropy, jako dodávalo loni v červnu. Ruský vývoz ropy po moři vzrostl od června na nejvyšší úroveň. Trh se prozatím sankcím účinně přizpůsobil. Ruský vývoz ropy po moři se zvyšuje. Existují proto dvě možná vysvětlení. Za prvé, Rusko vyváží více ropy po moři, protože Německo a Polsko téměř zastavili dovoz ropy ropovodem. Za druhé, Moskva se připravuje na nadcházející zákaz nákupu pohonných hmot ze strany Evropské unie. Ruský vývoz ropy v týdnu, který skončil minulý pátek, opět vzrostl, čímž téměř zvrátil pokles z předcházejícího týdne. Celkový objem stoupl o 480 tisíc barelů denně na 3,6 milionu, jak uvádí tisková agentura Bloomberg. Zásilky z baltských a tichomořských přístavů vzrostly o 310 tisíc barelů denně oproti předchozímu týdnu, zatímco dodávky z Arktidy klesly. Zásilky přes Černé moře zůstaly nezměněny. Dovoz ropy z Ruska po moři je v EU od 5. prosince zakázán. Ruská ropa má navíc cenový strop $60 za barel, který musí společnosti dodržovat, pokud chtějí i nadále nakupovat ropu z Ruska a chtějí k tomu využívat služeb, jako je pojištění z Evropské unie. Dne 5. února uvede Evropská unie v platnost také odpovídající opatření pro rafinované produkty. Zákaz dovozu rafinované ropy do Evropské unie je také doprovázen cenovým stropem, který má zabránit dodávkám mimo evropským zákazníkům, pokud náklad nakoupen nad cenový strop, který ještě nebyl dohodnut. No a nedávný nárůst vývozu ropy posunul 4týdenní klouzavý průměr nahoru, což vyhlazuje vrcholy a propady v týdenních datech, které jsou ovlivněny časy odjezdů každé zásilky a faktory, jako jsou povětrnostní podmínky a práce v přístavech. Měřeno tímto číslem byl vývoz ropy po moři z Ruska nejvyšší od června, a to 3,34 milionu barelů denně. No, evropský trh přebrala Indie. Ruské ropné společnosti dokázaly přesměrovat ropu, které se nyní tradiční evropští zákazníci vyhýbají, k ochotným novým kupcům, zejména v Indii. Zatím ale není jasné, zda budou stejně snadné přesměrovat rafinované produkty na trhy dobře obsluhované jejich vlastními rafinériemi. Tankery přepravující ruskou ropu jsou ohledně svých konečných destinací stále opatrnější. Během 4 týdnů, které skončily 27. ledna, lodě přepravující víc než 33 milionů barelů ruské ropy opustily přístavy bez jasného konečného cíle. To odpovídá 1,19 milionů barelů exportu denně. Dodávky ropy do Asie vzrostly, do Evropy se ale téměř zastavily. Ve 4týdenním průměru vzrostl celkový vývoz po moři o 237 tisíc barelů denně oproti revidovanému údaji za období končící 20. lednem. Zásilky do Asie, stejně jako náklady, které pravděpodobně potvrdí Asii jako cíl, když lodě aktualizují své signály, prudce vzrostly, zatímco dodávky do Evropy se téměř zastavily. Tranzitní ropa je ale ze sankcí Evropské unie vyjmuta. Údaje nezahrnují kazašskou ropu třídy KEBCO. Jedná se o exporty Kaztransoil JSC, které jsou smíchány s ruskou ropou, aby se dosáhlo jednotné exportní kvality a poté směrovány přes Rusko na export přes Ust-Luga a Novorosijsk. Tranzitní ropa je konkrétně vyňata ze sankcí Evropské unie. Množství ropy na lodích směřujících do Číny, Indie a Turecka na lodích, jejichž konečné místo určení ještě nebylo určeno, vzrostlo za 4 týdny končící 27. lednem na 3,12 milionu barelů denně,
To je o 267 tisíc barelů denně více než v předchozím týdnu a nejvíce od doby, kdy Bloomberg na začátku roku 2022 začal podrobně sledovat toky těchto dodávek. Čtyřtýdenní průměr zásilek asijským zákazníkům plus zásilek na necílových lodích, které obvykle přistávají v Indii nebo Číně, vzrostl na nové maximum ve čtyřtýdenním období končícím lednem 27,3 milionu barelů denně. Přestože se zdá, že objemy ropy směřující do Indie klesly, historie ukazuje, že většina nákladů na lodích, které zpočátku nedeklarují konečnou destinaci, končí právě tam. Ekvivalent více než 681 tisíc barelů denně byl na lodích směřujících buď do Port Said nebo Suezu, nebo byly překládány z jedné lodi na druhou u jihokorejského přístavu Jeosu. Tyto cesty většinou končí v Indii. Nezveřejněná množství, která během čtyř týdnů končících 27. ledna učinila 510 tisíc barelů denně, pocházejí z tankerů, které jako cíl uvádějí. Ceutu, Kalamatu nebo vůbec nic. Většina těchto zásilek pokračuje do Asie, ale některé mohou skončit v Turecku. No a Evropa ale přesto stále dováží ruskou ropu. Ruské ropné destinace v Asii jsou nyní mnohem dražší a časově náročnější na obsluhu než předchozí blízcí zákazníci v Evropě. Stále větší počet je překládán z jednoho plavidla na druhé ve Středozemním moři za účelem průchodu Suezským průplavem nebo na větších plavidlech kolem Afriky. Ruský vývoz ropy z moře do evropských zemí vzrostl na 146 tisíc barelů denně během 28 dnů do 27. ledna. A nyní pozor, přičemž jedinou destinací bylo Bulharsko. V minulosti Evropa spotřebovala více než 1,5 milionu barelů denně, dodávaných přes exportní terminály v Baltském moři, Černém moři a Arktidě. Příliv do Bulharska, které je nyní jediným ruským černomorským trhem, vrátil polovinu ztráty z minulého týdne a vzrostl na 146 tisíc barelů denně. Zdá se, že Bulharsko plně využívá částečnou výjimku ze zákazu dovozu do Evropské unie. Od doby, kdy embargo vstoupilo v platnost, země dovezla více než trojnásobek ruské ropy než v prvních 8 týdnech roku 2022. No a Turecko dovoz ruské ropy taktéž zvýšilo. Turecko bylo jedinou destinací pro vývoz ruské ropy po moři do Středozemního moře. Dodávky tam v posledních týdnech mírně vzrostly. I stále jsou však hluboko pod úrovní, které bylo dosaženo na velkých úsecích minulého roku. A na začátku ledna Rusko snížilo na polovinu vývozní cla, která jsou splatná při dané ceně ropy za barel. Ruský prezident Vladimír Putin také vyzval svou vládu, aby reformovala ruské daně z ropy, aby se vyrovnaly rozpočtové dopady sankcí. Úředníci mají do 1. března vypracovat návrhy na nový způsob hodnocení cen ruské ropy a produktů používaných ke stanovení cel. Tak toto byla ucelená zpráva, jak to celosvětově vypadá nyní s ruskou ropou. A nyní se z Ruska přesuneme do Polska, protože odtud přicházejí zajímavé zprávy. Polsko totiž provádí kompletní komplexní program přezbrojení. Polsko posiluje ozbrojené síly a polovojenské jednotky. Polsko se rozhodlo pro komplexní program přezbrojení. To zahrnuje pravidelnou armádu a polovojenské jednotky. Polsko chce dále letos na obranu vydat 4% svého ekonomického výkonu. Polsko investuje do armády možná nejvíce prostředků ze všech členských zemí NATO. Možná to bude nejvyšší procento prostředků přidělených armádě ze všech zemí NATO, řekl v pondělí premiér Mateusz Morawiecki při návštěvě základny ozbrojených sil v Siedlce na východě Polska. Členská země EU a NATO, Polsko, která sousedí s Ukrajinou,
masivně přezbrojuje. Například Varšava loni objednala z USA 250 bitevních tanků Abrams a uzavřela s Jižní Koreou multimiliardový obchod na dodávku 400 bitevních tanků a 212 samohybných houfnic. No a polská armáda roste. Polské ozbrojené síly mají v současnosti 164 tisíc vojáků, včetně 36 tisíc členů dobrovolných spolků pro vnitřní bezpečnost. V příštích letech se očekává, že se armáda rozroste na 250 tisíc profesionálních vojáků a 50 tisíc příslušníků vnitřní bezpečnosti. Na pozadí ruské války na Ukrajině registruje východní soused Německa zvýšený zájem o službu v armádě. Ministr obrany Mariusz Błaszczak v sobotu v Lublinu uvedl, že se ozbrojeným silám loni podařilo naverbovat 13 742 nových profesionálních vojáků. Je to rekord od zrušení vojenské služby, citovala agentura DPA Błaszczaka. Naposledy byli branci v Polsku odvedeni v roce 2008 a krátce poté byla vojenská služba pozastavena. Aby Polsko přilákalo více občanů do ozbrojených sil, zavedlo dobrovolnou základní vojenskou službu. Od loňského podzimu probíhají také jednodenní vojenské kurzy pro zájemce z celé republiky. Błaszczak oznámil, že program s názvem Vlak s armádou se bude opakovat kvůli vysoké poptávce. Pro školení občanů bylo v prvním kole 4 000 míst. V lednu a únoru by to nyní mělo být 8 000 míst. No a založení asociací pro vnitřní bezpečnost je další z kroků Polska, protože roste také zájem o službu v dobrovolných asociacích pro vnitřní bezpečnost se zkratkou VOT. Vnitřní bezpečnost má nyní 36 tisíc vojáků, napsal koncem prosince na Twitteru ministr obrany Mariusz Błaszczak. V dřívějších prohlášeních ministerstva obrany ve Varšavě byl počet domácích stráží uveden na 32 tisíc. Polská národně konzervativní vláda PiS zahájila vnitřní bezpečnost v roce 2017. Dobrovolníci nejprve absolvují 16-denní kurz základní přípravy, během kterého se naučí střílet a seznámí se se základními pravidly obrany a chování v ohrožujících situacích. Celkově školení, které probíhá převážně o víkendech, trvá 3 roky. V dobách míru si země NATO stanovily za cíl zvýšit své obranné výdaje na zhruba 2% ekonomického výkonu. Podle údajů NATO za rok 2022 bylo průkopníkem ve vztahu mezi ekonomickou silou a výdaje na obranu Řecko s hodnotou 3,76%. Následovaly USA s 3,47%, které však v absolutním vyjádření vydali na obranu 822 miliard amerických dolarů, tedy více než dvojnásobek peněz než všechny ostatní alianční státy dohromady. Na třetím místě následovalo Polsko s 2,42% hrubého domácího produktu. V absolutních číslech to bylo kolem 17,8 miliardy amerických dolarů, což je zhruba 16,3 miliard eur. A nyní se přesuneme do USA, protože Donald Trump bude opět v roce 2024 kandidovat na prezidenta USA. Trump zahájil svoji předvolební kampaň a rozhodně si servítky nebral. Donald Trump zahájil svou prezidentskou kampaň pro rok 2024. Konkurenti ve straně se zatím neodvážili k žádným komentářům ani akcím.
Trump zahájil předvolební kampaň ve dvou amerických státech. Bývalý americký prezident Donald Trump zahájil svou kampaň před volbami v roce 2024 vystoupeními ve dvou státech, v New Hampshire a Jižní Karolíně. Republikán v sobotu představil své týmy pro volební kampaň. 76-letý Trump řekl, že je rozlobenější a oddanější než kdy jindy. Trump navíc znovu tvrdil, že vyhrál volby i v roce 2020 proti současnému prezidentovi Joe Bidenovi. Řekl také, že pod jeho vedením by na Ukrajině nikdy nedošlo k ruské útočné válce. V Jižní Karolíně získal Trump podporu od místního republikánského senátora Lindsey Grahama. Jak New Hampshire, tak Jižní Karolína patří mezi státy, které zahajují republikánské primárky velmi brzy. Vnitrostranické hlasy rozhodnou o tom, kdo bude za stranu kandidovat v roce 2024 na prezidenta. Volby se budou konat v listopadu příštího roku. Pro demokraty zatím Biden nechává zcela otevřené, zda bude znovu kandidovat. Biden přivedl podle Trumpa svět na pokraj třetí světové války. Vyřazený předchůdce ve dvou vystoupeních silně napadl svého nástupce. Trump obvinil Bidena, že dovedl svět na pokraj třetí světové války. Zopakoval také mnoho dřívějších prohlášení, například tvrzení, že vrazi, násilníci a teroristé byli posíláni do Spojených států přes mexickou hranici. No a Trump se také vyjádřil k ideologii gender mainstreamingu. Zastavíme radikální levicové rasisty a zvrhlíky, kteří se snaží indoktrinovat naši mládež, a sundáme jejich marxistické prsty z našich dětí. Porazíme kult gender ideologie a potvrdíme, že Bůh stvořil dvě pohlaví, mužské a ženské. Nedovolíme mužům hrát ženské sporty. Zachráníme ženskou důstojnost a zachráníme ženský sport samotný, řekl Trump. No a dále uvedl. Vymítíme hluboký stát, tedy Deep State, a zastavíme instrumentalizaci federálních agentur, protože existuje instrumentalizace, jakou ještě nikdo neviděl. Vezmeme si zpět naši zemi a vezmeme si zpět Bílý dům a napravíme Spojené státy americké, dodal Trump. No a DeSantis je jako jediný potenciální soupeř. Trump již v listopadu oznámil republikánům svou žádost po nedávných volbách v polovině období. Zatím se žádný protikandidát z republikánské strany neodvážil prolomit tuto jeho volbu. Několik prominentních republikánů má prý ambice. Jsou mezi nimi guvernér Floridy Ron DeSantis, Trumpův bývalý viceprezident Mike Pence a jeho bývalý ministr zahraničí Mike Pompeo. Pokud by do klání vstoupil guvernér Floridy DeSantis, podle průzkumu by se mohl stát Trumpovým nejbližším konkurentem. V průběžných volbách byl znovu zvolen guvernérem s téměř 60%. Sám Trump v listopadu do voleb nekandidoval. Slabý výkon mnoha kandidátů, které podporoval, ho však uvnitř strany oslabil. No a Trump je ale i přesto všechno pod velkým právním tlakem. Trump je v současnosti, proti němu probíhají různá vyšetřování, také proto, že si údajně nezákonně vzal stovky tajných dokumentů z úřadu, stejně jako úřadující prezident Joe Biden. Pokud by byl Trump znovu zvolen, byl by prvním americkým prezidentem, který zastával dvě následující funkční období od Growera Clevelanda na konci 19. století. Tak a nyní přejdeme ke zprávě na
kterou budeme ještě dále, nebo to téma budeme dále ještě rozebírat v následující dvouhodinovce mimo jiné. A to téma je samozřejmě hmyz v potravinách. Jak poznáte insekt v kupovaných potravinách? Brouci, larvy a další hmyz jako přísada v potravinách. V budoucnu Evropská unie povolí další přidávání brouků, larev a dalšího hmyzu do zpracovaných potravin. A já mohu prozradit, že těch druhů je 8. Zatím. Jak spotřebitel při nákupu tuto novou přísadu v potravinách pozná? Zatímco se v České republice na toto téma raději mlčí, tak německá tisková agentura DPA právě na tyto dotazy odpovídá. Hmyz v potravinách platí již od nynějška. Německá tisková agentura DPA v rámci ověřování faktů informuje o novém nařízení Evropské unie, podle kterého lze hmyz od nynějška přidávat do potravin. Prováděcí nařízení Evropské unie 2023/5 stanoví, že od 24. ledna 2023 může vietnamská společnost Cricket One prodávat v EU částečně odtučněný prášek z cvrčka domácího, Acheta domesticus. Hmyz známý také jako cvrček domácí byl zařazen na seznam nových povolených potravin. Od 26. ledna to platí i pro larvy potemníka stájového, Alphytobius diaperinus. Podobná pravidla v EU již nějakou dobu existují pro sarančata stěhovavá a larvy brouka moučného, Tenebrio molitor, takzvaný moučný červ. Prášek z domácího cvrčka lze nyní mimo jiné nalézt v chlebu a rohlíkách, sušenkách, směsech na pečení a v těstovinách, v omáčkách a polévkách, náhrážkách masa a mléka, výrobcích z brambor a pozor, i v čokoládě. Ale jíst hmyz, aniž byste o tom věděli, se údajně nemůže stát, pokud budete opatrní. Protože pokud je ve výrobcích obsažen hmyz, musí tím být potravina v Německu označena. Nejsme si vědomi, že by se to nějak přimíchalo, to říká potravinářský chemik Armin Wallet z Hamburského spotřebitelského centra pro německou tiskovou agenturu DPA. Evropská komise také jasně říká, každý se může sám rozhodnout, zda si koupí potraviny vyrobené z hmyzu nebo s hmyzem. Podle předpisů musí seznam složek obsahovat alespoň jednu z následujících položek. A nyní pozor, pozorně poslouchejte. Acheta domesticus, cvrček domácí, zmrazené. Acheta domesticus, cvrček domácí, sušený, práškový. Zmrazené larvy, pasta larev, Alphytobius diaperinus, potemník stájový, nebo sušené larvy, prášek, z larev Alphytobius diaperinus, potemník stájový. Ochránce spotřebitelů ale požaduje jasné označení. Ochránce spotřebitelů Wallet na druhé straně požaduje jasné označení na obalech způsobem, který je snadno srozumitelný pro každého, například sušenky s hmyzem nebo těstoviny s hmyzem. Nabídka takových potravin je zatím opravdu velmi, velmi malá, vysvětluje Wallet. V této zemi je v současné době k dostání jen několik produktů s malým množstvím hmyzu, například tyčinky nebo těstoviny. Že se hmyzí prášek přimíchá do sušenek nebo mouky, je ještě opravdu daleko, říká Wallet. Ani on zatím nevidí žádnou komerční pobídku pro firmy,
protože některé produkty s hmyzí moučkou se prodávají za výrazně vyšší ceny. Informace o alergiích musí být také uvedeny v bezprostřední blízkosti seznamu složek. Předpisy Evropské unie předepisují poznámku, že například cvrčci domácí mohou vyvolat u spotřebitelů alergické reakce se známou alergií na korýše nebo měkkýše a jejich produkty a na roztoče domácího prachu. Stejně jako mnoho jiných potravin může repelent proti hmyzu ve vzácných případech způsobit nežádoucí reakce. Po vyhodnocení různých studií dospěl Evropský úřad pro bezpečnost potravin k závěru. Domácí cvrččí prášek, je v navrhovaných množstvích bezpečný. Pokud produkty obsahují hmyz, nesmí být prodávány jako veganské nebo vegetariánské. Podle práva Evropské unie spadá hmyz do kategorie potraviny sestávající ze zvířat nebo jejich částí, izolované nebo vyrobené ze zvířat nebo jejich částí. Musí být také odpovídajícím způsobem označeny. No a hmyz pochází z kontrolovaných chovů. Nikdo se v Německu nemusí bát, že ve výrobcích skončí divoká zvířata, nebo můžeme to nazvat divokým hmyzem. Podle spolkového sdružení spotřebitelů pochází jedlý hmyz nabízený v německém potravinářství výhradně z kontrolovaného chovu. Na celém světě se konzumuje více než 1900 druhů hmyzu. Pojídání hmyzu je znakem chudoby, tudíž není překvapivé, že se hmyz objevuje na jídelníčku právě ve velmi chudých zemích. V různých studiích Organizace pro výživu a zemědělství, FAO, zjistila, že jsou vysoce výživným a zdravým zdrojem potravin s vysokým obsahem tuku, bílkovin, vitamínů, vlákniny a minerálů. Podle německých spotřebitelských poraden je jejich obsah bílkovin podobný jako u hovězího, vepřového nebo krůtího masa, ale liší se v závislosti na druhu hmyzu. Podle FAO a ekologické organizace WWF si hmyz vede v ekologické bilanci výrazně lépe než hovězí, vepřové a kuřecí maso. A nyní se dostaneme k poslední zprávě dnešního zpravodajského pořadu Geopolitan. A je to nejdůležitější zpráva dne. Proč? Protože se týká hospodářsky Německa a samozřejmě všichni v České republice vědí, že náš průmysl, naše hospodářství je na to německé maximálně navázáno. Pojďme tedy na následující zprávu. Pád ze země rozvinuté do země rozvojové. Německu hrozí, že se stane rozvojovou zemí. Stejně tak i České republice. Ekonomika v Německu bije na poplach. V důsledku přechodu na takzvaně udržitelnou energetiku a sankcím není Německo jako obchodní místo na mezinárodní úrovni stále více konkurenceschopné. Konkurenceschopnost německé ekonomiky je zničena. Německá politika takzvané energetické transformace a sankce uvalené na ruské energetické produkty měly zničující dopady na konkurenceschopnost německé ekonomiky a prosperitu, které bylo v posledních desetiletích dosaženo. Portál NAEB shrnuje účinky energetického přechodu následovně. S energetickým obratem začíná systematická emigrace průmyslu. Ceny elektřiny prudce rostou, protože nepředvídatelné a silně kolísající větrné a solární elektrárny jsou v průměru 4x dražší než elektřina z regulovatelných elektráren. Třetina zelené elektřiny v síti zdvojnásobila náklady na elektřinu. Zvyšující se příplatky podle zákona o obnovitelných zdrojích energie EEG
a daně z emisí CO2, které lze kdykoliv změnit, znemožňují předvídatelné energetické plánování. Bezpečnost dodávek trpí silně kolísající větrnou a solární energií. Stále častěji musí být energeticky náročné elektrárny v období klidu odpojovány ze sítě. Při silném větru a slunci je naopak nutné přebytečnou elektřinu zlikvidovat, říká se tomu záporné ceny elektřiny. Tato elektřina je druhořadá, protože nedokáže vybudovat stabilní elektrickou síť a přizpůsobit ji poptávce. Aby to bylo jasné, stále častěji se o něm mluví jako o fake power, falešný, podvodný. Vláda a strany, které ji podporují, klamou občany tím, že Německo lze zásobovat téměř výhradně touto zelenou elektřinou. Mnoho finančních institucí realizuje politický požadavek nefinancovat žádná odvětví takzvaně poškozující klima. V první řadě jde o společnosti, které produkují a spotřebovávají uhlí, zemní plyn a ropu. V letech 2016 až 2020 byl předseda CDU Friedrich Merz předsedou dozorčí rady BlackRock, největší finanční skupiny na světě, která se oficiálně věnuje ochraně klimatu. Tato finanční politika mezitím vedla k nedostatku a růstu cen fosilních paliv, protože chybí kapitál na otevírání nových ložisek. Merz se drží této linie. Nyní zavázal CDU k energetickému přechodu na ochranu klimatu. Kromě AfD není v Bundestagu žádná strana, která by energetickou transformaci a její důsledky kriticky hodnotila. Energetickou transformaci lze realizovat pouze pomocí dotací a dalších státních regulací. Volný trh je tak stále více potlačován, ale to funguje jen krátkodobě. Pokud již nebude propagace fosilních paliv financována bankami, bude nedostatek a růst cen, dokud nebude možné propagaci opět zvýšit vlastními prostředky z rostoucích zisků. Historie a zkušenost ukazují, že volný trh může být krátkodobě omezen. Z dlouhodobého hlediska má vždy převahu. Efekt energetického přechodu posilují sankce, protože levnější ruská energie musí být nahrazena dražší energií ze zámoří. Podle stanoviska DHK německý průmysl stále více ztrácí důvěru ve stát. Klasické lokační výhody Německa se stále více ztrácejí. Ty zahrnovaly spolehlivé a transparentní úřady, bezpečné dodávky energie, dobré vzdělání, dostatek kvalifikovaných pracovníků a dobrou dopravní infrastrukturu. DIHK požadoval od vládnoucí koalice včasná protiopatření. Musely by být odstraněny byrokratické předpisy a požadavky. Správní postupy by měly být opatřeny závaznými daty zahájení a ukončení. Podané žádosti, o kterých nebude v tomto období rozhodnuto z důvodu nedbalosti ze strany úřadu, by byly automaticky považovány za schválené. Předseda Konfederace německých zaměstnavatelských svazů BDA vyhodnotil situaci firem v Německu s ohledem na rostoucí náklady na energie jako kritickou. Mnoho společností vidí svou existenci v ohrožení a některé již podali návrh na konkurs. Kromě krize jsme uprostřed strukturální změny. Německo mezitím výrazně zaostává v mezinárodní soutěži o umístění. Nebyli bychom schopni udržet blahobyt, na který jsme byli v Německu zvyklí. Do roku 2030 by se navíc počet zaměstnaných lidí snížil zhruba o 5 milionů.
Stát by měl k dispozici odpovídajícím způsobem nižší příjmy z daní a příspěvků. Státní rozvojová banka KfW taktéž varuje před hospodářským zlomem v Německu. Podle analýzy KfW se základy pro další růst prosperity hroutí. V pozadí je pokles nabídky kvalifikovaných pracovníků a slabý vývoj produktivity ve firmách. Pokud se to nezmění, hrozí v Německu v tomto desetiletí stagnace nebo postupný úpadek blahobytu. Lze očekávat narůstající konflikty ohledně distribuce a zvýšenou konkurenci ve využívání vzácných zdrojů. Experti této banky navrhli tři opatření k vyřešení problému. Přimět lidi k práci v Německu, přilákat do země více imigrantů a zvýšit produktivitu práce. Žádný z těchto nastavovacích šroubů sám o sobě nemůže ale problém vyřešit. The Hellmeyer Report komentuje varování KfW následovně. KfW toto riziko rozpoznalo, ale řešilo ho jen částečně. Nebylo řešeno toto horké téma. Jde o umístění investice a její konkurenceschopnost. Žijeme v energetické době. Bez energie nic nefunguje. Energie, bezpečnost dodávek a cena a produktivita spolu souvisejí. Je pozitivní, že problémy s riziky, které před měsíci řešilo příliš málo hlav, nyní přebírají i různé další strany ekonomického establishmentu. V podstatě Německo se nyní nachází v situaci, jako kdyby hrálo ruletu. Podnikatelské asociace nevidí důvod, proč dát vše jasné v krizi cen energií. Skoky cen by měly dalekosáhlé důsledky a Německo jako místo stále více zaostávalo, řekl Christoph René Holler, generální ředitel Spolkového svazu keramického průmyslu v pondělí na akci pořádané Aliancí pro spravedlivý energetický přechod. Mohlo by dojít k dalším uzavírkám a rušením závodů. Holler si dále stěžoval na rozsáhlé požadavky na firmy, pokud jde o brzdy cen energií. Helen Fürstová, jednatelka rodinného podniku a prezidentka generálního sdružení průmyslu zpracování plastů, uvedla, že nejistota dělá mnoha firmám největší potíže. Nikdo nemůže říci, zda by cenové brzdy zabraly. Je to jako hrát ruletu. Holler vyzval federální nebo spolkovou vládu, aby na úrovni Evropské unie pracovala na změně dotačního rámce. Potřebuje také cenu průmyslové elektřiny a průmyslový harmonogram od vlády. Podle informací z odvětví spojilo své síly v rámci Aliance pro spravedlivou energetickou transformaci přibližně 10 000 společností s přibližně 1 milionem zaměstnanců. A já se jenom ptám, kolik společností v České republice vyvinulo podobnou iniciativu vůči Fialovo vládě? Odpověď zní ani jedna. Finanční regulátor BaFin varuje banky, aby přijali přiměřená opatření s ohledem na rostoucí rizika. Faktem je, zvýšilo se riziko platební neschopnosti a s ním i riziko, že úvěry německým společnostem nebudou v prodlení, především úvěry malým a středním podnikům a energeticky náročným společnostem. To řekl v pondělí ve Frankfurtu prezident Spolkového úřadu pro finanční dohled BaFin Mark Branson. Banky na to musí být připraveny. Současné rezervy na ztráty z úvěru jsou nízké. Ústavy však od svých zákazníků stále více požadují vyšší rizikové přirážky a vyšší zajištění. BaFin pečlivě zkontroluje, zda to stačí, vysvětlil dále Branson. V době koronavirové pandemie se obávaná vlna firemních bankrotů v Německu nenaplnila.
Insolvence loni vzrostly jen mírně díky miliardové státní podpoře. Mnoho bank proto omezilo své rezervy na možné neúspěchy. Člověk by skoro mohl nabýt dojmu, že německá ekonomika a banky jsou vůči nesplácení úvěru imunní, řekl Branson. Bez vhodných stimulantů, státní podpory a tehdy ještě nízkých úrokových sazeb by to bylo nemožné. Nyní je ekonomika pravděpodobně v ochlazení. Prodej by mohl skolabovat a některé sektory by se mohly dostat do problému, řekl prezident Buffinu. Tak, vážení a milí posluchači, nyní si dáme zhruba 8minutovou přestávku, poté se do vysílání opět vrátím. Ve vysílání budu mít dneska Jirku Froňka i Martina Dukáta. Budeme si povídat o hmyzu v potravinách, budeme si povídat o volbě nového prezidenta a o dalších aktuálních tématech. Samozřejmě bude to pořad, nebo je to pořad s interakcí, takže bude prostor i pro vaše telefonáty a zprávy. Takže ještě jednou pěkný dobrý večer, zůstaňte naladěni a za 8 minut jsme zpátky. Vážení a milí posluchači, ještě jednou pěkný a příjemný středeční, teď už můžeme říct večer. Vítám vás při poslechu pořadu Studia Berlín Svobodného rádia. Protože už hodinu vysíláme a vysílání probíhá nepřetržitě, tak z technických důvodů já se musím nyní v online přenosu spojit s dnešními hosty, takže vás poprosím o chvilinku strpení. Nejdřív se připojím s Jirkou Froňkem. Tak doufám, že nám to hned vezme. Tak Jirko, pěkný dobrý večer, vítej ve vysílání. Dobrý večer, já jsem myslel, že jsi na mě zapomněl. Ne, nezapomněl, ale já mám nepřetržitý 3hodinový vysílání, tak z toho důvodu se to o pár minutek protáhlo. A teď já ještě přidám dalšího účastníka a tím je Martin Dukát. Takže chviličku vydržíme. Tak Jirko, my se slyšíme? Mhm. Výborně. Jo. Tak a Martin se připojil. Martine, slyšíme se? Krásně, dobrý večer všem posluchačům. Tady Martin Dukát, zdravím vlastně Zdenka i pana Froňka. Takže slyšíme se perfektně. Výborně. Já tě taky slyším skvěle, Jirku. Taky slyším skvěle, takže pánové, vítejte ve vysílání. A než se dostaneme k dnešním tématům, tak se vrátíme k prezidentské volbě, nebo k volbě prezidenta, protože já si myslím, že toto naše posluchače, toto téma stále rezonuje společností a naše posluchače toto téma samozřejmě zajímá. Já začnu, Jirko, nejdřív u tebe, jak ty bereš a prožíváš výhru Petra Pavla Cobinového prezidenta? Tak já to moc neprožívám, bohužel jakoby se naplnilo to, co jsem tak nějak očekával. Myslím si, že asi většina lidí tak nějak s tím počítala taky, že prostě tato aspeňácká slušnost pomocí teda nějaký té kampaně, jo, a prostě té propagandy, kterou jsme v podstatě zažívali před volbama, tak ten výsledek se dal očekávat. A co je teda jakoby pro mě zděšení, že on v podstatě ještě jako nedal ani slib, jako dobře, stal se neoficiálně ještě prezidentem republiky, jo, ale už prostě podniká hromadu kroků, jo, to, že pominu, že si volá s Tajvanem, jo, pominu, že si volá, já nevím, se Zelenským, protože to se dalo tohleto všechno čekat, že jo, my jsme to věděli, myslím si, že většina voličů to taky věděla, nebo aspoň tušila, jo, takže nemůže být jako z toho překvapená, jo, ale co překvapuje třeba mě,
Tak, pro mě ta volba už v podstatě skončila, ale já vidím, že ta společnost je natolik rozdělená a je tam taková, řekněme, propast mezi lidmi, že prostě ten boj pořád pokračuje, jako kdyby bylo před volbama, jo? Jako kdyby vůbec nic se jako neukončilo, jo? Lidi jsou stále na sebe prostě nějak ohavný a myslím si, že se to bude jenom jakoby dál a dál stupňovat. Dobře, stejná otázka i Martine pro tebe. No, tak já to samozřejmě vidím, že vlastně je to pro nás velká prohra s tím, že teda je tam pan generál Pavel, protože samozřejmě se nechal slyšet, že jako kromě jiných věcí, které tady zmiňoval Jirka, že samozřejmě nemá problém se zavedením cenzury. A ta cenzura by byla taková, že podle té beta verze, která teda měla být ten cenzorský zákon, tak jakákoliv kritika vlády by byla považována za trestný čin bezpečnostního ohrožení státu, což by znamenalo, že by se Česká republika dostala na úroveň Číny. Jo? A pak by mě teda opravdu zajímalo, když bychom teda četli ty články na Seznamu, jak v Rusku se cenzuruje a zavírá, což já nepopírám, tak jak bychom se potom na to dívali těma očima našima, kdyby se vlastně dělo to samé u nás, v demokratické České republice. Takže to je tahleta věc a musím teda říct, že je opravdu hrozný, kolik lidí i třeba voličů SPD bylo schopno dát ten hlas Petru Pavlovi. Já chápu, že Andrej Babiše spousta lidí nemusí, ale v tom případě teda mi přijde rozumnější teda k těm volbám nejít, než teda volit pana prezidenta Pavla. Takže to mně přijde taková trošku jakoby zrada ideí, jo? Že já vlastně volím proti sobě. Mě by zajímalo, Jirka, kdyby se k tomu vyjádřil, jak je možný vůbec takovýhle ten paradox, že vlastenec, který volí vlastně vlasteneckou stranu v jedinou parlamentu, tak to dá panu Pávkovi. Jak se na to díváte? Tak jak je to možné? Tak tady to pramení, za prvý je to na jednotlivcích, nemůžeme to škatulkovat už. Já říkám, že jo. No jasně, ano. Jo, ale já to prostě takhle se vnímám. Spousta lidí se nechala zlákat na tu pozitivní kampaň, kterou tady za generála Pavla vedla média. A samozřejmě za ty hesla, jako vrátíme slušnost, pořádek a jo, takový to, když se to přeloží, to jeho heslo do té němčiny, tak už jsme se tady v Evropě v historii jednou setkali, že nám tu někdo chtěl dávat, nebo určovat přát a pořádek, ano. Pavel toho obratně, tohoto sloganu využil. No a ale co tím chci říct? Chci tím říct to, že toto značí o velkém počtu lidí v naší společnosti, kteří jsou zkrátka a jednoduše politicky negramotní. A je to na obou stranách. Teď neříkám, že tyhle jsou dobří a tyhle špatní. Prostě je to na obou stranách. A lidé primárně volí osobnosti a volí ty takzvané, jak o nich mluvil například na tom summitu Aspen institutu Fiala, volí ty hodnoty, než aby v podstatě znali tu reálnou politiku a volili podle ní. Prostě bohužel tak to je. A není to problém jenom České republiky, už jsme o tom minule mluvili, je to prostě problémem celý západní společnosti. Samozřejmě hodnoty jsou také důležité, ale ta reálná politika se nesmí u toho vynechat. Jirko? Jeden ještě jako takový malej detail. Jo. Vem si, že generál Pavel celou dobu vyprávěl, že je jakoby mužem z lidu. Jo, oproti třeba Babišovi, který se nechal podepsat souhlasit poslanců, tak aby mohl kandidovat. Jo. On v podstatě říkal, že s vládou nemá vůbec nic společného. Jo, v podstatě, že se jakoby neznají.
Jo, dneska už je, samozřejmě, když už je po volbách, tak to vypadá úplně jinak, že jo. Jo, sedí si spolu někde v restauracích, tak jak je marketka zvyklá, tak prostě podávají se nějaký večeře na stříbře a tak dále. Jo, a tohle to se bude všechno stupňovat. Já si myslím, že část těch voličů prostě podlehla té iluzi, že opravdu Pavel je jakoby obyčejný člověk z nějaký vesnice, jo, nějaký voják, který v televizi řekl, že je mu to strašně líto, že dělal nějakýho předsedu nějaký komunistický organizace a že nebyl kontráž, jo, že vlastně v podstatě díky revoluci se až tam nedostal, jo, a tak dále. A tyhle ty lidi prostě, kteří ho volili, byť jsou, řekněme, na naší straně, tak prostě neviděli v tom ty souvislosti, jo, nedokázali to přečíst, jo. Možná je to částečně, si myslím, že to je chyba i trošku alternativy, že třeba v určitých ohledech zaspala, jo, že měla prostě jakoby říct, jo. My jsme se taky bavili, ano, říkali jsme, Pavel je prostě kandidát Aspenu a tak dále, protože, jo, nějaký informace jsme k tomu dali, jo, ale je fakt, že prostě spousta informací, která je ještě schovaná, tak prostě vypluje, jo. A zase ty lidi, kteří ho volili, tak se budou chytat za hlavu a řeknou, je, že my jsme ho volili. Jo, to, jo, i to je jako varianta. My se k tomu ještě určitě dostaneme dále ve vysílání, ale jedním z takových těch hlavních marketingových tahů, alespoň podle mého názoru, byly právě ta hesla. Vrátíme na hrad slušnost a nebudeme se muset za svého prezidenta ve světě stydět a podobně. Důstojnost, přesně tak. Tato hesla byla sice hezká, ale až do chvíle, kdy byly vyhlášeny výsledky voleb a kdy před pultík v tom volebním štábu vystoupila tisková mluvčí, alespoň tak byla uvedena, nového prezidenta, tedy Petra Pavla. Vážení přátelé, pojďme si tento zážitek společně zopakovat nebo připomenout. Pan generál samozřejmě a prostě, no, já jsem zapomněla. A myslím, že je teda na čase týmové video. Je to pravda? Jo, tak se, já jsem se spletla, no tak. Prejže mediální otázky. Máme tady nějaká média? Jo. Mě už někdo vyčítal, že bych měla být víc seriózní, když jsem teď mluvčí prezidenta. Prosím, Českou televizi, jestli tady někde je. Ano. Ano, Petr Vašek. Michal Kuba, Česká. Michal Kuba, pardon, jasně. Ale Petr na mě mává. Tak, vážení a milí přátelé, toto byl úryvek vystoupení, tedy tiskové mluvčí, sami jste to slyšeli, nového prezidenta republiky. Nevím, do jaké míry vám přijde tento výstup nebo toto vystoupení nějak hodnotově kvalitní. Nicméně dvě věci. Za prvý, ten výstup mně osobně přišel nedůstojný prezidenta republiky, ať už si o Pavlovi myslím, co chci, prostě prezidentem se republiky se stal, a myslím si, že tohle to nebylo zrovna dvakrát důstojné. A za druhé to poukázalo na další věc, a to na tu, že jak ve volebním štábu paní Danuše, tak ve volebním štábu pana Pavla a těch jejich týmů tak drtivě převažovali mladí lidé. K tomu já se ale dostanu. Já teď dám slovo Martinovi. Martine, co na tenhle ten příšerný výstup říkáš ty?
Já tady jenom zopaku některé věci, které mě zaujaly, které sdělili vlastně někteří komentátoři. Hmm. Takže tisková mluvčí by měla vystupovat důstojně, to znamená žádné ty infantilnosti, vysmívání, takové, jo, to prostě není dýchánek někde tam na koleji. A na ty otázky, jestli teda jsou tady nějaké média, tak samozřejmě tiskový mluvčí, který reprezentuje vlastně prezidenta, aby prezident nemusel vlastně tak jako komunikovat sám, vlastně nemusel uvádět ty tiskové konference, tak by měl, tak by vlastně ten tiskový mluvčí by měl vědět vlastně, jaké tam jsou média, jo, kdo má akreditaci, kdo nemá akreditaci, a měl by mít celkový přehled. A skutečně by tu tiskovou konferenci měl uvést nějakým důstojným tónem, a ne prostě takhle. Je to něco s, jako docela jako špatného, je to vlastně ta dekadence. A ještě bych řekl jednu věc. Tiskový mluvčí nebo tisková mluvčí má teda také nějak vypadat, protože prostě reprezentuje prezidentský úřad. Takže samozřejmě vzhled jak fyzický, tak samozřejmě oblečení a takhle, což se teda v tomto případě moc nepovedlo. Na to, že teda ta slečna vlastně pracovala pro Františka Vrábela ze Semantic Vision, kde teda bojovali proti těm dezinformacím. Já si teda myslím, že by, když prošla takovouhle institucí, která teda je údajně teda jako taková seriózní, tak by se měla chovat také seriózně a ne prostě vyrábět takové prostě, jak bych řekl, výstupy, kde prostě svého vlastně zaměstnavatele, že jo, takhle bude potápět, že jo. Takže ona potom to ještě nějak tak jako vysvětlovala, že prostě měli radost a tohle to, a že jí to vyčítali lidé, kteří de facto nikdy nevyhráli, no ale jestli skutečně generál Pavel vyhrál, no je to otázka, aby to nebylo Pyrrhovo vítězství, protože samozřejmě oni teďka budou řádit jako černá ruka, ale jestli teda do budoucnosti mu to nějak pomůže, no nevím. Je to taková krátkodobá možná záležitost za až skončí to jeho volební období, tak je otázka, jak se na něj lidi budou dívat. No, je možné, že když tady máme tu masu, tak že mu bude tleskat, ale já si prostě myslím, že takhle by se tiskový mluvčí prezidenta republiky chovat neměl. A jestli teda někdo naváží na pana Ovčáčka, na to, jak byl prostě trapný, tak myslím si, že teda byl, co se týče vlastně toho přístupu, byl velice reprezentativní, to, že třeba něco řekl občas nepřesného, tak proti tomuhle prostě on byl svatý. To je ta zásadní věc, a jestli můžu poprosit na kolegu tady, aby to okomentoval, pana Froňka. Určitě. Já teda bych to taky popsal v podstatě Martinovo slovama, že to bylo velice infantilní. Jo? Za B neprofesionální, ale zároveň teda jakoby potvrdím to, co říkal Zdeněk. Jo? Musíme si uvědomit, že v podstatě tyhle ty dva kandidáti, jo, jak Pavel, tak Nerudová, tak jsou vyslanci Aspen Institutu, takzvaných těch progresivistů. Hmm. To znamená tý mladý generace, která už má prostě zajetý tyhle ty progresivistický koleje, tak jak jsou. Takže to, že je to jakoby neoficiální, neformální, mě vůbec v podstatě ani nepřekvapuje, jo, a myslím si, že takhle bude i dál vystupovat. Jo, nelze umluvit to, že tiskový mluvčí, byť by se třeba, já nevím, jak se říká, ožrala, jo, jakoby radostí, jo, protože mně to tak přišlo, že je trošku jakoby, řekněme, ovíněná, jo, ale zase na druhou stranu my nic jiného čekat nemůžeme. Jo, veme si, že Pavel vlastně už se nechal i slyšet, že nechce žádný známky, nechce mít žádný oficiální fotografie ve školách a tak dále. Prostě nechce se držet nějakého zajetého způsobu vystupování prezidenta republiky. Jo, což pro nás jako pro konzervativci je naprosto jako skandální. Ale vnáší to jakoby otázku,
proč teda, pokud on chce bořit nějaký prezidentský tradice a tak dále, tak proč vůbec na toho prezidenta kandidoval? Protože mně totiž není úplně jasný, co on jako prezident chce reprezentovat. Jo? Protože on nechce působit jako prezident, obklopuje se prostě lidma, kteří jsou, řekněme, minimálně amatéři, jo? Nejenom teda politice, ale vůbec v reprezentaci, tak jak to pak jako bude vypadat. Jo? A teď, co vyplouvají ty informace, jo? Jakože tamhle si volá s Tajvanem, tamhle vymýšlí, že nechá zavřít půlku hradu a že nechá obvinit z toho, že tam špatně hospodařili. Pak řekne, že nechce bydlet v sídle prezidenta, že bude bydlet někam na vesnici. Pak řekne, že chce jezdit na motorce, ačkoliv můžeme se bavit o tom, jestli to je rizikový nebo není rizikový a jestli je vhodný, aby prezident se někde zabil na motorce a tak dále a tak dále. Jo. Takže on prostě není prezidentem, ale zároveň je prezidentem. Jo, a jo, přijde mi to prostě jak princezna koloběžka, jo, napůl obutá, napůl zutá, jo, napůl oblečená, napůl slečená, jo, takový divný prostě. Pánové, co říkáte na to, že v podstatě myslím, že hned druhý nebo třetí den, ale myslím, že to bylo hned druhý den po volbách, tak si generál Pavel telefonoval jako s prvním ze zahraničních vlastně, nebo do zahraničí, tak jeho telefonát směřoval do Kyjeva panu Zelenskýmu, plus tedy první jeho zahraniční cesta bude společně se slovenskou prezidentkou Čaputovou právě za Zelenským. Jak tohle to na vás působí a co o tomhle tom si myslíte? Protože podle mýho názoru tak, jak jsem dneska právě měl ve zprávách před necelou hodinou, tak německý kancléř Olaf Scholz těžce pohořel v celé Jižní Americe, když tam opět žebral o dodávání munice do tanku, které teda Německo plus další členské státy Evropské unie posílají na Ukrajinu. Ani Brazílie, ani Argentina nechtějí samozřejmě žádné tyto zbraně nebo respektive tu munici do těch tanků posílat. Naprosto to zavrhli. Proč? Těch důvodů může být několik, ale jeden z hlavních důvodů je ten, že tyto státy, nebo alespoň Brazílie se řadí, nebo je členem BRICSu, takže tam by si Brazílie spíše uškodila, než pomohla. Vypadá to, že ta situace, co se týče s dodávkami zbraní, tak se velmi brzy změní, protože nebude pomalu už co dodávat. Takže kromě tedy lidských zdrojů, protože lidí je v Evropě zatím dost, ale to je diskuze na jindy a na jiné téma. Nicméně, co říkáte na ten fakt, že nejdůležitější osobou je pro tedy novýho prezidenta Petra Pavla právě ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský. Začneme zase u Martina. Já si teda myslím, že to je takové to přihlášení, že k těm našim přátelům, že na té Ukrajině, že vlastně teď už to bude všechno na vrátka, už nebudou žádné pochybnosti. A prostě my to vyhrajeme, jo, za každou cenu, jo. Jak kdyby, já nevím, Evropa měla skončit, jo. Takže prostě je to takový babanka, je to přihlášení, že vlastně generál Pavel je na té správné straně a prostě nebudou žádné pochybnosti. Už se bude všechno schvalovat, jednomyslně prostě co přijde z Bruselu, z NATO, no tak prostě nějak se udělá. No a generál Pavel to prostě odkývá bez jakýchkoliv, já nevím, skrupulí a tak dále, takže pod heslem, když je válka, tak se prostě musí vyhrát. A Jirko, ty? No, jako největší spojenec, tak já si myslím, že spíše kolegyně ze Slovenska, paní Čaputová, protože oni teda samozřejmě sdíleli i jakýsi marketery a různě ty
šéfy těch kampaní, jo, protože spousta vlastně v tom táboře u Pavla těch lidí, kteří pracovali na té kampani, tak pracovali i na zvolení Čaputový. Takže to jakoby náš Pavel je v podstatě Čaputová 2, jo, v českém podání. To, že volal na Ukrajinu, tak ano, dá se s ním souhlasit. Chtěl prostě jenom jakoby potvrdit tu podporu České republiky s tím, že teda asi řekl mimochodem i Zelenskýmu pravděpodobně, že teď už teda nikdo jim házet klacky pod nohy nebude, myšleno teda třeba Zeman, jo, nebo kdokoliv jiný, protože kdyby ty volby dopadly jinak a prezidentem se stal třeba Andrej Babiš, tak by to vypadalo třeba ta spolupráce s Ukrajinou poněkud jinak, jo. Dneska jsem teda koukal na jeho rozhovor, teď nevím, jestli to bylo na Seznamu nebo někde, jo, s takovým nějakým Podivínem, tam vedl rozhovor a on tam vlastně jakoby říkal, že nasliboval stovky tanků, jo, prostě nějaký hromady letadel, jo, on v podstatě ještě, jo, budu se opakovat, on prostě oficiálně ještě není jakoby prezidentem republiky, ono se může cokoliv stát, a on prostě tady rozpoutává nějaký mezinárodní peklo tím, že slibuje stovky tanků na Ukrajinu. Tamhle jakoby Čínu pošle někam, že si může telefonovat s kým chce. To já jako respektuju, to je pravda, jo, to by jako prezident asi udělat měl, jo, ale on zároveň jakoby dneska dodává, že Čína pro nás, jako pro Českou republiku, není v tuto chvíli přátelskou zemí, neboť jako není kompatibilní se západníma demokraciema, tudíž teda i jako těma hodnotama a principama a tak dále, jo. Takže on prostě se dal na nějakou válku v mezinárodním prostředí a místo toho, aby vůbec zjišťoval, jak se má jako prezident chovat na mezinárodních poli, jo, tak v podstatě začne jakoby plivat na kde koho, jo, což ve finále může jakoby pro nás jako Českou republiku mít jako špatný důsledky. On si jakoby v podstatě neuvědomuje, anebo si uvědomuje a moc dobře to, co dělá, jo, že to může jakoby poškodit zájmy České republiky, protože stačí se podívat, že jo, na trh se zbožím nebo s čímkoliv, jo, ta prostě Čína, ať chce nebo nechce, tak je prostě pro Evropu strategický partner pro spoustu věcí. A teď potom, co bude vlastně embargo na ropu, nebo už je, nebo už je, jo, tak v podstatě to, ta ruská ropa, tak stejně jde jakoby přes Čínu, jo, a přes, nevím jestli, ne Dubaj, jo, no prostě přes, jo, Střední východ a přes Čínu, tak v podstatě ta ruská ropa proudí k nám. Teď se dokonce rozjíždí někde v Anglii nějaké vyšetřování, že v podstatě jakoby na tom černým v uvozovkách obchodu vydělávali a tak dále. To si myslím, že během několika týdnů rozhodně my budeme mít tady ve zprávách tohleto téma. My už jsme ho měli ve zprávách před 14 dněma, takže o tomhle tom se ví. To jako jo, ale jakoby teď to bude konkrétní. Jo? Před týdnem bychom se bavili, že třeba to je jenom náznak něčeho, jo? Ale teď už to bude jakoby hotová věc, jo? Kde jasný. Budeme moc kompletně všechno vyzdrojovat. Dobře. Já teďkon zůstaneme ještě chviličku u Pavla, protože to je velice zajímavé téma. Já mám takovou překvapující informaci. Určitě si pamatujete, když jsme se před volbami v tom posledním vysílání bavili o Petru Pavlovi a jeho výroku, že chce ratifikovat Istanbulskou úmluvu, aniž by věděl, o co se jedná, a ani neuměl vlastně vyslovit, ani nevěděl, jestli je to úmluva nebo deklarace, což já považuji za naprosto skandální u člověka vůbec, který se pohybuje v politice a má řešit i zahraniční politiku. Ale to nechme stranou. My jsme se rozhodli v rámci teda spolku Tradiční rodina, že necháme opět rozvířit diskuzi veřejnou kolem ne toho textu té Istanbulské úmluvy, protože těch pár bodů to zná každý a ty jsou nic neříkající v podstatě, ale té důvodové zprávy Rady Evropy,
té stejné Rady Evropy, která vlastně sepsala nebo vydala i tu Istanbulskou úmluvu. A ta důvodová zpráva není nic jiného, než detailně na 62 stránkách rozepsaná Istanbulská úmluva dopodrobna o tom, co obsahují její výrazy, o tom, jak se má provádět nebo jak se musí provádět, o tom, jakých skupin lidí se týkají a tak dále a tak dále. Já jsem dneska s hrůzou zjistil, že na oficiálních stránkách Rady Evropy, tam, kde jsme před lety tuto důvodovou zprávu normálně si mohli stáhnout, každý si ji mohl stáhnout a každý si ji mohl přečíst, pokud si ji přeložil tedy z angličtiny do češtiny, protože na rozdíl od textu Istanbulské úmluvy ta důvodová zpráva přeložená nikdy nebyla a oni věděli, proč ji nepřekládat. Tak dnes jsem zjistil, že ta důvodová zpráva už je na těch stránkách Rady Evropy vlastně zablokována a je tam napsáno, že tento dokument je neveřejný. Tudíž tady se jasně očekávají tlaky na rychlou ratifikaci na té Istanbulské úmluvy bez toho, aniž by naprosto nedemokraticky, to je totalitní praktika, byly předloženy veškeré materiály a veškeré závazné důkazy o tom, co ta Istanbulská úmluva obsahuje, jak politické, tak odborné, tak i laické veřejnosti. Já to považuji za skandál. Já můžu akorát říct, že my tu důvodovou zprávu v originále máme a budeme s ní dále pracovat. Já jsem ji naštěstí tenkrát měl uloženou, takže se neztratila. Takže to jenom tedy okrajově. A poslední věc, o který jsem chtěl v souvislosti s generálem Pavlem mluvit, tak výhled do budoucna. Protože to je asi to, co nás všechny zajímá nejvíc. Můj pohled na celou věc je ten, že, a nyní se vracím k té mladé generaci, za prvý, tady politická opozice, a je úplně jedno, jestli do ní řadíme SPD, jestli do ní řadíme ANO, nebo kohokoliv jiného, komunisty, je to úplně jedno. Politická opozice vůči tomu režimu, tomuhle tomu politickému systému, naprosto, ale naprosto selhala v tom, že se absolutně nezaměřovala na mladou generaci. Absolutně. A nyní se to brutálně, ale brutálně vymstilo. Stejně tak, jako se vymstilo to, že rodiče svých dětí naprosto ignorovali a nezajímali se o to, co jim ve školách vtloukají do hlavy a co se vůbec v jejich školách z toho ideologického a politického hlediska děje. Za prvý chci říct, že nechápu, jak je možný, že chodili do škol agitovat a děje se to už roky politici. Viděl jsem naposledy u Zdechovského, že byl v nějaké škole mluvit se studentama. Samozřejmě generál Pavel, ten si dělal turné po školách už od roku 2021. Dřív můžu například zmínit Ferryho, který už teda dneska v politice není, ale taky jezdil ovlivňovat mladí do škol. Takže to je první věc. A druhá věc, jak se to vymstilo? Vymstilo se to tak, že tenhle ten rok, nebo tyhle ty volby, a opravdu to říkali na veřejnoprávních médiích a přiznávají to i sami politici a tak dále, šlo enormní počet prvovoličů. Enormní. A teďkon počítejme společně. 3 300 000 hlasů zhruba dostal Pavel. Pětikolka dostala tuším v posledních volbách parlamentních něco kolem 2 400 000 lidí. Je to skoro 900 000, jestli počítám správně, náskok nebo vzestup voličských hlasů tohodle z toho liberálně, radikálně levicového křídla. Babiš na tiskové konferenci po vyhlášení výsledků voleb prohlásil, že bude samozřejmě s ANO kandidovat v parlamentních volbách
ale že potřebuje minimálně 2 400 000 hlasů. Já se velice obávám, protože budou další prvovoliči do těch dalších voleb. Já se velice obávám, že 2 400 000 hlasů už ani Babišovi, ani nikomu jinému stačit nebudou. A co víc, i kdyby na Krásno šla ANO spolu s SPD nebo spolu s dalšími nějakými pěti stranami, taky do nějaký, já nevím, 4 koalice, 3 koalice, 5 koalice společně do těch voleb. Takže nebudou mít šanci už na další ne roky, ale desetiletí tuhlectu pětikolku, a je jedno, jaká je tvořená stranama, protože Piráti můžou zaniknout, může z toho vzniknout nová strana Volte a ty mladí jí budou volit, jo? To dávám jako příklad, nebo Zelení se můžou vrátit, je to jedno. Ale já se obávám, že tuhle tu liberálně demagogickou prostě tohleto křídlo politický, že v podstatě je už dneska, a to díky tomu, že jsme ztratili tu mladou generaci, tak, že je už nepřevolitelná. Nevím, já se můžu mýlit, já nejsem žádný prognostik, já nejsem ani statistik, ale já, když jsem viděl ty čísla a ty šílený rozdíly a ten šílený náskok, když jsem viděl tu šílenou antikampaň proti Babišovi a když jsem viděl, jak tahle antikampaň brutálně zafungovala, tak se obávám, že i toto, že i ta antikampaň, která po Babišovi půjde, samozřejmě, nebo bude proti němu vedená v těch dalších parlamentních volbách, že tady v podstatě politická opozice definitivně skončila. Nevím, můžu se mýlit. Pánové, říkám to proto, protože mě zajímá nejen váš názor, ale samozřejmě i názor posluchačů, kteří nám určitě budou v druhé části vysílání volat. Takže můžu k tomu? Můžeš, určitě. Já samozřejmě máš pravdu, že samozřejmě ta debilizace té mládeže tady prostě je. A musíme se ale přiznat, že tady je chyba, že vlastně v roce 2021, když byly parlamentní volby, tak vlastně de facto opozice se rozdrobila, to znamená všichni jako najednou chytil amok, že teda jako teď možná budu to, co jsem už tady říkal, to znamená, že místo, abychom se semkli, jako se semkli voliči pěti koalice kolem těch svých stran, tak prostě místo, abychom se semkli teda k jedné vlastnické straně, která vlastně v parlamentu SPD, byť má třeba nějaké chyby a každý prostě nemusí se vším být spokojený, ale prostě je to naše jediná vlastenská strana v parlamentu, která prostě má nějakou sílu, byť ta síla není taková velká, tak prostě najednou všichni jako řekli, hele, teď je to jako v restauraci, tak jako já si ten řízek od SPD nedám, já si tady dám Trikoru, tady si dám ANSku, tady si dám Volný blok, on ten pan Volný je takovej prostě chlapák, on rozbíjí ty mikrofony, on udělá tu demonstraci, my tam dostaneme ty lízátka a je to takový krásný, že prostě ta sounáležitost a tak dále. No a výsledek byl prostě takovej, že nakonec tam propadlo přes 1 000 000 hlasů, byť teda je jasné, že třeba tam byly i hlasy, že jo, například na přísahu a další, že jo. No ale jako ty hlasy, to znamená nějakých kolik, to bylo přes 200 000 hlasů, vlastně když jsme vzali Trikoloru a SPD a tak dále, no tak prostě to propadlo. Takže dejme tomu, že kdyby jsme drželi víc při sobě, to znamená skutečně ty vlastenci, tak jsme mohli být teďka v lepší situaci, že prostě by to byl Andrej Babiš a muselo by se to nějakým způsobem prostě skorigovat. To znamená, že třeba on by, nedej bože, teda vládnul třeba s tou pětikoalicí, ale musela by tam být nějaká podpora třeba SPD za nějakých podmínek. To znamená, že některé věci, které nejhorší, by se prostě neprosadily. Jo? A tohle to prostě nenastalo.
Nehledě na to, že jak jsi mluvil u toho Babiše, tak on samozřejmě se lísá, že jo, pětikoalici rád by s tou ODSkou prostě šel, jo, takže tam je taková ještě nebezpečí, že příště se může stát, protože on samozřejmě se teďka bude mstít a tak dále, tak řekne, hele, SPD nepotřebuji, já se domluvím s tím Péťou Fialou a my to nějak prostě uplácáme, on nebude tak sluníčkový, ale vlastně tak jako se jede v těch kolejích, no, my ho trošku přibrzdíme, aby jsme vám teda dali ty důchody, no a budeme vlastně, bude to takhle jako nějak tak spokojený. Prostě já si myslím, že takhle to fungovat prostě pro nás dobře nemůže, jo, že prostě pětikolka nebo ODSka, tyhle ty strany prostě nebudou nějak jako ličtější, jo, tam nebude nějaká ličtější tvář, že prostě spíš Babiš, jenom kvůli tomu, aby se prostě dostal k tomu korytu, tak prostě najednou bude jako pětikolka, jo. Jak ty to vidíš, Zdenku? Tak já jsem tu říkal, jak to vidím, já bych spíš dal prostor Jirkovi Froňkovi, který no, ještě nemluvil, tak Jirko? V pohodě. Já teda, jak to vidím, no já vidím taky jako tu rozdělenost, samozřejmě, že to je jakoby v zájmu systému, jo, systém má zájem na tom, aby všechny tyhle ty vlastenecký a v uvozovkách protisystémový strany byly rozdělený, ideálně rozhádaný a aby si šli po krku. Což se už jakoby děje dlouhý léta. Jo? Není to nic novýho. A co mě teda u těch voleb úplně jakoby dostalo v podstatě, tak bylo to, jakým způsobem si Babiš a potom i, nebo takhle, jakým způsobem Babiš šel po krku Okamurovi. Jo? To bylo jakoby, řekněme, až moc za hranou, jo, jakoby takového kočkování politického, jo, a já mám takový jakoby tušení, že ANO se rozhodlo prostě sežrat SPD, jo, jako prostě otesánek, který prostě přiběhne a začne vysávat nejenom voliče, ale i třeba lidi, jo, takový jsem měl z toho dojem, neříkám, že je to správně, neříkám, že to tak je, jo, může a nemusí. Co je klíčový, tak pro nás není důležitý se nějak spojovat a fúzovat jakoby dohromady. Ale pro nás je nejlepší jakoby kalkul. Jo? Prostě politický kalkul. Říci ano, my si sice nerozumíme, nemáme se rádi, nejradši bychom se být třeba zabili, v něčem se třeba rozcházíme a tak dále, ale musíme jít do toho společně, abychom získali prostě nějaký počet hlasů, který potřebujeme. A takhle by si měli sednout jakoby všichni ty představitelé těch politických stran. Což se bohužel jakoby neděje a systém samozřejmě je za to rád. Jo? Věřím tomu, že Fiala a ostatní jakoby ty pětikolkaři mají taky z toho radost, protože oni na rozdíl od nás tenhle ten politický kalkul udělali. To, že teď vezmou Piráty nebo nějakou tu pidistraničku a odkopnou ji od sebe, je jenom jakoby důsledek toho, že ztrácejí třeba tu moc, jo? Že Piráti prostě teď hlasama padají dolů, takže já si myslím, že z pěti koalice je prostě odkopnou, chvilku to bude 4 koalice, do té doby, než Pavel využije toho potenciálu těch hlasů, který teď dostal a založí nebo pomůže založit anebo se zaštítí za nějaký jakoby novej politický projekt, který oni začlení do té pěti koalice. A abych ti odpověděl na to, jakým způsobem se to bude vyvíjet, tak hele, bude se to vyvíjet úplně všude, úplně stejně jako všude na světě. Když si vezmeš třeba Spojené státy, obrovská země, jo, prostě miliony, miliony lidí a vem si, že prostě ta společnost tam je furt rozdělená, furt je to, jo, padá to mezi republikány a demokraty, jo, je to, vždycky je to jako 50 na 50, jo, stejně tak jako u nás, vždycky bylo třeba ČSSD a ODS, vždycky to bylo půl na půl, jo, pak tam teda hrály samozřejmě bokem nějaký ty pidistrany, jo, nějaký různý ty Unie svobody, ODA a takovýhle ty, jo, vždycky tam jakoby měli sice nějaký to místo, ale v podstatě vždycky to bylo jakoby rozdělený. A já si myslím, že tohle to bude trvat dál bez ohledu na nový generace, protože ty mladý generace budou za chvíli starý generace, jo, a bude se to furt
jakoby obměňovat a ta společnost bude rozdělená prostě pořád. Dokud nějaká z těch stran vždycky neudělá nějaký prostě průser. Jo, vysloveně nějaký problém. Jo, když bude obrovský přešlap na straně pěti koalice, což těch přešlapů už teď dneska, jich je prostě moc, ale stále na voliči je to asi málo, ale pakliže ten vývoj bude tak, jak jde, tak si myslím, že udělají jakoby obrovský přešlap a zase prostě o ten milion těch voličů, řekněme, přijdou, jo, kteří budou hledat tu alternativu. A teď je úplně jedno, jestli budou hledat u SPD, u ANA nebo u kohokoliv jiného. To není teď úplně podstatný. Ale je potřeba je dostat opravdu na tu správnou stranu, všechny tyhle ty lidi, jo, tak, aby volili proti pěti koalici. A to je pro nás důležitý a to je v podstatě ten volební kalkul, o kterém já mluvím. No, já když tak sleduju roky tu politickou situaci, tak já jsem naprosto přesvědčený o tom, že a on to v podstatě Rychetský posvětil, ústavní soudce Rychetský to posvětil, tenhle ten podvod tím, že mohla jít pětikolka jako jeden subjekt do voleb. V podstatě, že nám tady zanikla spravedlivá soutěž politických stran, to už neexistuje, to už tady není, protože samozřejmě, co můžou mít spolu společného lidovci, co můžou mít spolu s ODSákama, s Pirátama, se Stanem a tak dále. Pokud by řekli, že budeme jedna strana nebo jedno hnutí, tak v pořádku, ale mně to přijde, že my jsme se dostali do toho amerického systému, kde jsou jenom dvě strany, oni tam mají, že jo, liberály a konzervativce, respektive republikány a demokraty, a že tenhle ten systém, my jsme na něj najeli taky. A v tom vidím ten obrovský problém prostě, v téhle té přeměně jako další. A proto to rozdělení společnosti obrovský, jo. Tak, on nám vypadl, Martin Dukát, takže... Tak, já už jsem tady. Jo, ty už jsi tady, takže si nevypad. Dobrý, slyšíme se. Já jsem vypadl, ale nějak sudně... No, jedno. Já bych jenom chtěl říct, samozřejmě v tomhle to máte pravdu, že je tu vlastně jakoby ta opozice, jo, když to máme tam velký, že to ANO a ta pětikoalice, že pak je tady to SPD malý a tak dále. A mně jenom tak ještě přijde u té prezidentské volby, jak najednou spousta vlastenců prostě toho Andreje Babiše prostě viděli úplně super a říkali, že je prostě ten Okamura, že ho veřejně nepodporuje. Martine, vypadáváš nám signálem. Tak, Martine, asi tam máš nějaký špatný signál, protože tě vůbec neslyšíme. Takže já zkusím Martina teda položit a nebo Skype položit, ne Martina. To jsi mi připomněl, víš, co má společného jakoby KDU, že jo, s Topkou? No, co? To jsou ty sexuální predátoři, že jo? Jo. Třeba poslanci KDU, že jo, tak hledají maséry na sexuálních insertních serverech, jako amatéři, že jo, a pak třeba Ferry, že jo, který zneužívá důvěřivosti prostě nějakých slečen, který pak nějakým způsobem sexuálně obtěžuje, jo, znásilňuje, takže oni jako přesto něco společného mají, jo, vys třeba kauza Hluboček, že jo. Jo, tam dělali ty různý hrátky s tím kokainem, jo, v těch nějakých skrytých bytech, jo, takže oni v té pěti koalici nějaký jakoby společní zájmy mají, jo, ty se teď jako jmenoval, jo, ale ve finále jakoby politicky si myslím, že by spolu si sednout úplně jako neměli. Já jsem o tom přesvědčený, protože už jenom, protože nabourává to ten systém té spravedlivé soutěže politických stran. My jsme se dostali v podstatě teďkon a to je poslední, co k tomu řeknu, a já si zatím naprosto stojím. My jsme se dostali opět do stavu, kdy tu máme vládu jedné strany.
a je to vláda pětikolky. Mají. Médií. No. Ano. Dělá jakoby takovou střechu nad touhletou tak vládou. Ano, protože mají parlament, mají senát, mají prezidenta. Oni se stali suverény, protože mají moc nad ozbrojenými složkami, nad financemi a nad politikou. Jo? A tím pádem... No, tak, vzhledem tomu, že jim třeba i jakoby Rychetský v podstatě řekl, že je volil, nebo by je volil, nebo že s nima sympatizuje, což si myslím, že je jako velký problém, protože ve státě, že jo, existuje dělba mocí, jo, máme moc výkonnou, moc zákonodárnou a moc soudní. A teď si vím, že oni převzali v podstatě tu zákonodárnou, takže obě komory parlamentu, že jo, výkonnou, ovládají různý ty ministerstva vnitra a podobný, armádu třeba i, a moc soudní, tak jim jde na ruku. Takže v podstatě stát, pokud byl nějakým způsobem rozdělený, tak teď je spojený. A oni si tohleto i libovali, jo? Když si přečteš ty články, tak v podstatě třeba Pekarová někde psala, že konečně jsme jednotní. Jo, konečně budeme jednotně vystupovat, konečně jednotně se budeme jo, fungovat, jo, a tak dále. A to je jakoby velký problém, protože pokud není opozice, pokud není žádný jiný protinázor, jo, tak v podstatě se nebavíme o demokracii, ale spíš o nějaký diktatuře. Jo, jedné strany, jednoho směru. Takže v tomhle máš naprosto pravdu a já s tím souhlasím. Opravdu jsme teď jakoby pod vládou jedné strany, jo, i když řekněme pětikoaliční, jo, ale principiálně to tak, jak říkáš. Tak, Martine, slyšíš nás? No, já vás slyším perfektně. Tak výborně, tak já ti dávám prostor. No, já musím říct, že samozřejmě oni to tak jako říkají, že oni na to mají právo, protože vlastně ovládli všechno demokraticky, jo, takzvaně, takže prostě my máme těch 100 hlasů ze 100, jo, jak zpívá Karel Kryl, tak prostě můžeme cokoliv, protože jsme na to dostali mandát. Ovšem, kdyby to dostala to ANO, nebo ten Babiš, nebo ANO a SPD, tak by to bylo nedemokratické, jo. Takže prostě oni nemají nějakou samoregulaci, že by řekli, hele, tak jim dáme tohle, aby nemohli říct, že prostě nemůžou o ničem rozhodovat. Oni třeba řeknou teda, že Petr Pavel, že já nevím, SPD by dal ve vládě nějakou prostě funkci naprosto podřadnou, že jo, nějakého čističe a tak dále, jo. Takže třeba, já nevím, ministerstvo pro hmyzí výživu a takovýhle, kdyby založili, tak by to třeba dali SPD, že jo, takže takové. No ale je to prostě naprostý neštěstí, co si ty lidi zvolili a skutečně myslím si, že v naší novodobé historii po revoluci to nemá obdoby a já mám bohužel obavu, že jak říká Zdeněk, že prostě my jako vlastenecká fronta nebudeme jednotný, nebudeme prostě u toho naší nejsilnější strany, která je v parlamentu a bude se furt zkoušet nějaká třetí, čtvrtá cesta. A navíc jsou tu různý, že jo, takový ty vůdcové, já nebudu kompletně jmenovat, ale říkám, to jsou lidé, kteří třeba jsou známí v naší nějaký sociální bublině, že jo, pan Reichl a tak dále. Ale podívejme se na to, teď ty lidé prostě známe je pár let a třeba toho Tomia Okamuru prostě ten na tom pracoval, já nevím, 20 let, aby byl známý. Takže samozřejmě pak když je vlastně vznikne takováhle prostě osobnost, tak a ten národ jí zná, tak má samozřejmě nějakou sílu a vytvoří politickou stranu, má možnost se dostat do parlamentu. A tyhle ty různé nové strany, já jsem neviděl, že by prostě budovali nějakou image, že by prostě měli nějakou velkou kampaň na sociálních sítích, že by prostě to opravdu tvrdě objížděli všechno, aby prostě se dostali do povědomí, jo. Zkoušel to pan Volný přes Facebook, no ale tam je určitá limity, takže jako prostě já si myslím, že v současné době ty malé strany nemají prostě spojit a prostě
aby měli skutečně. Martine, už nám bohužel zase vypadáváš teďkon. Nevím, čím to je. Tak a... Tak, Martin už nám bohužel zase teda vypadl. Nicméně před přestávkou ještě si myslím docela zajímavá a do budoucna určitě zcela zásadní otázka. Já jsem měl zprávu o tom, že Donald Trump oficiálně zahájil v USA svoji předvolební kampaň, bude znovu kandidovat na amerického prezidenta v listopadu příštího roku. A mě zajímá náhled na to, jakým způsobem bude on s Trumpem, pokud by vyhrál, nějakým způsobem komunikovat. Protože, co samozřejmě znám tady z Německa celou dobu, když byl Trump v prezidentském úřadu, tak Němci a německý média, německý mainstream na něj strašně plivali. Samozřejmě politické vztahy byly takový všelijaký chladný. A přeci jenom teďkon, když je ten konflikt s tou Ukrajinou, tak já jsem opravdu velice zvědavý na to, jak by si s tímhle v podstatě pan generál Pavel poradil. Takže to je poslední takový příspěvek. No hele, já si myslím, že neporadil, protože Pavel v podstatě to, co zatím jakoby předvedl, tak absolutně se nepohybuje v politice, protože jako politik by měl vyjít jakoby s každým. Jo, a je v podstatě úplně jedno, jestli ten prezident je takovej nebo makovej, jestli je malej, velkej, hubenej, tlustej, jestli se mu líbí, nelíbí, to je úplně jedno. Hmm. Jo, on jako politik, představitel České republiky, tak má reprezentovat republiku, ale ne si dělat jakoby takový, řekněme, nepromyšlený solo věci. Jo, jakože když budou vulgární, tak co se stane příště, jo? Když mu zavolá, já nevím, třeba plácnu Putin, mu zavolá, já bych chtěl, aby v České republice se dojednával mír, tak Pavel mu řekne, no a já chci, aby si šel do prdele a položí mu to. Jo, rozumíme si. Jo, a takhle on prostě nějakým způsobem jedná. On prostě se nevžil do té role toho prezidenta a to je, to si myslím, že je základní problém a to se může stát pak i při nějakým jednání s Trumpem nebo s kýmkoliv jiným přece. Jestli můžu... Můžeš, Martine, povídej. Tam jde o to, že on je vlastně teďka jako žije v té víře, že vlastně my se teďka nemusíme s nikým moc bavit, jenom vlastně s těma našema partnerama a to nám stačí, že to znamená USA, NATO, naši přátelé na Ukrajině a vlastně všichni ostatní takzvaně můžeme ignorovat, protože vždycky nějakým způsobem prostě vyžijeme. Sice tady krachnou potom nějaké podniky, že třeba nějaké ty čínské firmy nebo nějaké ty firmy, které jsou třeba s Čínou spojeny, tak ty prostě odejdou a tak dále, ale vždycky tady bude prostě někdo, kdo prostě bude něco vyrábět a odvádět daně, no a vlastně nějak to tak pojede dál, jo. Takhle oni to možná ten generál Pavel to takhle vidí. To znamená vazalství a prostě není potřeba, jako, aby překročoval svůj stín. Dobře. Nachýlila se nám 20. hodina, dáme si 15-minutovou přestávku. Pánové, zůstaňte mi připojení a vy, vážení a milí posluchači, telefonní číslo do studia 608 065 958. Určitě se těšíme na vaše SMSky, některé už dorazily, můžete psát a po přestávce nám můžete i volat do studia. Budeme se na vás těšit, pěkný poslech vám přeji ze studia Berlín, Svobodného rádia. Tak vážení a milí posluchači, přestávka nám skončila, já vás opět dneska již naposled vítám při poslechu našich pořadů studia Berlín Svobodného rádia na našich vlnách, teď jsem se do toho zamotal.
Telefonní číslo do studia 608 065 958. Nyní je prostor vyhrazen pro vás, pro naše posluchače. A než se pustíme do vašich dotazů, tak přivítám opět oba dva naše hosty dneska, Jirku Froňka a Martina Dukáta. Pánové, dobrý večer. Slyšíme se? Ahoj, hezký večer. Dobrý večer. Tak a jako první dám slovo Martinu Dukátovi, protože Martin by vám rád něco sdělil. Tak Martine, máš slovo. Tak já si jenom jsem chtěl poděkovat všem našim příznivcům za to, jak dneska v Praze podpořili k soudu Vladimíra Kapala. On o tom bude mluvit zítra v prémiovém pořadu se Soňou Pekovou. Takže já musím říct, že skutečně u toho soudu, co jsem měl možnost vidět, tak se mi vystupování vlastně všech velice líbilo. Vladimír Kapal byl prostě excelentní a já samozřejmě děkuju za celé Svobodné rádio prostě vám všem, kteří prostě jste nelenili a v tomto počasí prostě jste dorazili do Prahy podpořit Vladimíra Kapala, pana Šifrina, pana Skálu a samozřejmě i naše Svobodné rádio, takže děkuju moc. Prostě bylo to prima, pak následně vyšel článek na Novinkách, kde teda mnozí diskutéři prostě nás všichni pohanili de facto, protože oni to prostě vidí tak, že když někde něco napíšou Novinky, vylíčí to, tak prostě Novinky mají 100% pravdu, ale každý je odborník na právo, každý je odborník prostě na soudnictví, takže takhle. Musím říct, že se tam objevily komentáře, které samozřejmě nás podporovaly, ale jak je to na Novinkách diskuzi zařízeno, tak ty se samozřejmě objevují vlastně tak, že pomalu nejsou vidět, že ty jako nejoblíbenější, tak ty jsou většinou sluníčkové. Mě by zajímalo, jak na tebe působila ta diskuze u toho článku ohledně toho soudu našeho? Já to tady procházím a samozřejmě ta diskuze nepřekvapila. Jo? Řeknu, že nepřekvapila, protože samozřejmě ti liptardi, jak jsem je nazýval, nebo jak jsem je začal nazývat, tak ti se vyznačují neuvěřitelnou agresivitou, neuvěřitelnou sprostostí a v podstatě ta diskuze to tady i to tady, tak říkajíc, jako opět dokazuje. Takže nic nového. Je zajímavý, že Novinky si vzali na paškál hlavně teda Skálu, ale to je logický, protože přece jenom on je přímo spojený s politickou stranou. Takže, jak říkám, no, nepřekvapilo mě to. Co mě překvapilo, tak, že jsou tady a není jich tu málo i reakce, komentáře lidí, kteří jim těm třem v podstatě drží pěsti a já taky děkuju samozřejmě všem, kteří přišli podpořit Vladimíra k tomu soudu, vážili tu cestu a uvidíme, jak to bude dál. Já se těším na zítřejší vysílání, určitě si ho poslechnu. Tak, Jirko? Já jsem trošku smutnej z toho, že vůbec soudnictví jako takový v České republice se zabývá prostě nějakou, řekněme, diskuzí. Jo? Diskuzí na určitý jakoby témata, protože přece jako diskuze je volná, je svobodná a každý z těch posluchačů pak může jakoby si sám zhodnotit, jestli to tak je, nebo to tak není, nebo jestli by to mělo být, nebo jak bylo mít. To si myslím, že je na posouzení každého z nás. Já si nemyslím, že by vůbec tyhle ty soudní procesy měly tak nějak probíhat. Jo? Jako principiálně jsem proti tomu, jo? Aby se omezovala nějaká svoboda slova, nebo vůbec bádání, zkoumání a tak dále. Dobře.
Takže to je k tomuhle tomu tématu a my teďkon přejdeme na první SMSky. Zdravím top trio do studia Berlín, kterému to dnes ohromně hraje a chci se vážených mladých vlastenců zeptat na to, jestli se klientelistické ANO rozpadne do léta, či bude jednotné, jaké máte pánové indicie. Díky za odpověď, jste skvělí a ať se vám daří. Díky, Bohdan ze Slezska. Tak já odpovím jako první. Já si myslím, že se nerozpadne. Já si myslím naopak, že ta porážka Andreje Babiše v prezidentských volbách, tak, že naopak to ještě víc to ANO, to politické hnutí, stmelí. Takže to je moje odpověď. Tak já nevím, teďkon... Martine, jestli ty na to chceš reagovat? Já si myslím, že je to otázka, jak to teďka bude. Andrej Babiš se bude snažit samozřejmě hnutí ANO udržet, protože když potom vidí, že by vlastně se to celé rozpadlo, tak bude samozřejmě obrovská mediální smršť a liptardi budou říkat, no podívejte se ten Babiš, teď on je vlastně úplně blbej, on je úplně neschopný, teď ani podívejte se, hnutí a strana se mu rozpadla, jo, to je prostě hrozný, no, takže když se zase v té straně udělá pořádek, no, tak zase budou říkat, jak je despotický a nedemokratický a jak je, prostě nechce tu demokracii v té straně, no, takže on to má samozřejmě těžké, ale myslím si, že to se bude snažit tu stranu udržet a svůj vliv tam posílit. A ovšem otázka je, jestli se mu to podaří. Tak a Jirko, ještě tobě dám prostor. Já si myslím teda, že uvnitř ANO budou nějaký menší šarvátky. Někdo asi jakože odejde, někdo přeběhne, ale zase někdo jiný přijde. Jo, myslím si, že pozice Andreje Babiše jako předsedy toho hnutí je v současné době rozhodně jako nezlomná. Jo, nevěřím tomu, že by někdo v podstatě jako by převzal hnutí a odkopl Andreje jako na smetiště dějin. To si myslím, že úplně není na pořadu dne. Dobře. Tak teď nám zvonil telefon, ale samozřejmě já jsem vás chtěl nechat domluvit, takže klidně volejte znovu. Já mezi tím přejdu na další SMSku. Pěkný večer k té mluvčí generála Pavla. Já a nejsem asi sám, jsem si všiml, že paní mluvčí vyzdvedla největší zásluhu za volební vítězství České televizi tím, že je hledala v hledišti. Myslím si, že když bude nejhůř, tak má pan Hřezníček z České televize pěkně našlápnuto na hradního mluvčího. Co vy na to, Mirek? Tak já si myslím, že hradní mluvčí, tak je ta ona tisková mluvčí, nevím. Já si myslím, že hlavně tím ta slečna dala najevo to, kdo v podstatě pro Pavla ty volby prezidentský vyhrál. Takže to je moje odpověď. Tak, co si o to myslíte, pánové, vy? Martine? Tak já si myslím, že paní tisková mluvčí je samozřejmě nahraditelná, takže i je možné počítat s tím, že pan Řezníček dostane ten cukřík a třeba bude tím hradním mluvčím. No, je také možné, že samozřejmě paní Řáková se nám uklidní a najednou prostě začne prostě šlapat jako hodinky, no ale... Jak říkal kolega Jiří, tak je možné, že prostě to takhle bude pokračovat dál a že vlastně ty efekty vlastně toho začátku, že jo, toho pana Pavla, kdy ona se takhle prostě udělala, jo, že to bude takhle pokračovat dál, oni se tady sem tam jako umravní, no ale sem tam to bude probleskovat, no, takže je to otázka, nicméně pan Řezníček určitě má... asi dveře otevřené, takže jako Dobře. Zasloužili mají samozřejmě u pana prezidenta, že dveře otevřené, takže, co se najde.
Já teď zvednu telefon, Jirko, tobě dám prostor po něm. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, moc vás všechny zdravím. Děkuju vám za pěkný pořad. Dobrý večer. Dobrý večer. Já vás musím Olešova. Já bych chtěl trošku něco jenom k těm volbám. Určitě se třeba zaslechli někdo, jo, že někteří mladí, jo, že hlásali nějaké ty slova, že si zahrajou nějaké ty falečné hry na počítačů a podobně, a že se těší na vál. Se to hodně objevovalo. A předvčerejšky ke mně, taky mě dostala fotka, sdílel jeden mladý, se bohužel je tam jméno zaškrtané, takže nevím, kdo to je, ale ten tam napsal, já vám to přeštu, mám v tom jasno, volím generála Pavla, protože chci, aby byla válka, už mě se jde hodně lidí a já na rozdíl od nich tu válku přežiju, protože hraju 10 let World of Tanks. Mm-hmm. Co vy k tomu řeknete? Jaký na to máte názor? Ti mladí, prostě oni jsou úplně blázni. Ano. No, já k tomu jinak nemám jako slov. Mm-hmm. Dobře, tak poslouchejte dál, my vám na to určitě odpovíme a určitě budeme reagovat. Děkujeme moc za zavolání a přejeme příjemný večer. Mějte se pěkně, nahalo. Mějte se naslyšenou. Skrčer. Tak, Jirko, já dám jako první prostor tobě teďkon. Můžeš odpovědět v podstatě na tu SMSku i na tenhle ten telefonní hovor. Řezníček, jo, Řezníček, tak ten bude dělat určitě ministra propagandy. Nicméně paní Řeháková rozhodně tam zůstává, nehledě na to, že pan nový budoucí prezident tak se obklopuje ještě úžasnějšíma lidma, který jakoby známe z těch think tanků, jako jsou evropské hodnoty a tak dále. Takže je nám naprosto jasný, nebo mělo by být jasný, jakou cestou a jakými hodnotami se náš nový prezident bude obklopovat, jo, nejenom teda pornohercema a podobnýma lidma, ale prostě budou tam takový jakýsi progresivisti, jo, chci být jako velice slušnej. To je jako první věc. Druhá věc je, co se týká takových podobných cvoků, že hrajou World of Tanks, že jsou jako úplně největší tankový SA, jo, tak to jsou prostě snílci, jo, to jsou prostě magoři, který samozřejmě vůbec jakoby realitu války nebo vojnu nebo armádu jako vnímají v podstatě jenom maximálně z televize a z her. Jo, to je úplně to samý jako ten ministr zdravotnictví Válek, jo, jak mu říkají Leopard, jo, že, jo, má, že taky paří rád ty tanky. Jo. Jo, takže jo, bohužel vidíme, že prostě naše společnost je tímhle nějak jako asi nakažená, jo, že nejenom teda mladý, ale dokonce i takový starý kozlové, jako je on, jo, prostě žijou v domění, že když umí hrát dobře tanky na počítači nebo na mobilu, tak to zvládnou i v reálu. Já si myslím, že pokud má tady pan Pavel teda, nevím, jestli 3 miliony voličů, nebo kolik jich bylo, to je v podstatě jedno, tak má tady 3 milionovou armádu a může si to jít zkusit. Jo, jako když bude bránit Kyjev nebo já nevím, nějakou vesnici mezi polema někde na východě, no tak jako prosím, jo. Ale jako do toho bychom měli jako my, jako zbytek občanů, nějakých těch 7 milionů lidí, jako taky co mluvit. Jo, a ne prostě nechat v podstatě tuhle tu frontu, aby si tady dělala to, co dělají. Jo, to je prostě nemyslitelný. Hmm. No ale zase na druhou stranu, Jirko, ti můžu oponovat tím, že v podstatě mluvit do toho těch 7 milionů lidí mohlo. A kolik milionů lidí u těch voleb vůbec nebylo. Takže to je další věc, prostě, která k tomu bohužel patří. Nicméně já dám ještě prostor teďkon Martinovi. Martin, počítačový hry tady, mladý. Já bych tady samozřejmě s Jirkou souhlasil, protože samozřejmě žádná počítačová hra nikdy nenasimuluje tu skutečnou realitu. Když už to vemem takové, tak vlastně většinou se tvrdí, že u toho tanku, když je, že stačí jedna střela a prostě zasáhne ho a prostě ten tank je zničený a samozřejmě posádka zemře. S čímž samozřejmě ty hry jako World of Tanks vůbec nepočítají, protože to je arkádová hra, kde prostě
to funguje tím způsobem, že prostě ten tank se nastřeluje xkrát a pak teda až dosáhne nějakého poškození, tak prostě exploduje, což prostě naprosto, naprosto neodpovídá realitě. Takže jako, když už se teda tenhle ten chlapec o tom bavil, tak si zaprvé o tom měl něco zjistit a skutečně jako počítačová hra obecně a už vůbec ne World of Tanks jako nesimuluje nějakou realitu. Jo. To by se chlapec skutečně divil, stačí jedna rána prostě a ten tank je, jak by řekl lidově, v čoudu, takže jako z toho usuzovat prostě, že jsem připravený na válku, je opravdu, opravdu úsměvné, jo, je to teda spíš smutné, ale to samé různé ty simulátory těch vojáků, skutečnost je taková, že vlastně ten voják na bojišti, když přiletí nějaká kulka, tak ani neví prostě, odkud to dostal, jo. Takže prostě je to naprosto něco nesmyslného a divím se teda, že pan Válek na tohleto taky skáče a tak dále. Byť třeba můžeme si občas nějakou tu počítačovou hru zahrát, ale nicméně inteligentní člověk ví, že to je jenom hra a ne, že to je nějaká prostě blízkost realitě, to ani náhodou. Hmm. Tak a díky a já k tomu jenom dodám, že naprosto souhlasím s tím, že ta dnešní mládež, drtivá většina z nich opravdu si myslí, že, to, že ta válka je jak počítačová hra. Prostě je to tak. A já jsem dneska narazil na poslední video od, myslím, paní Bobošíkové, kde ona hovořila o nějaký novele zákona, myslím, že to byl branej zákon, který teď se má schvalovat a má se týkat lidí ve věku od 18 do 60 let. Takže já jsem opravdu zvědavej na to, až přijde na lámání chleba, protože údajně v září má i Slovensko sčítat bojeschopný lidi. Takže já počítám s tím, a prosím vás, to berte s rezervou, ale já s tím počítám, že ta válka se nepřesune sem do Evropy, že zůstane na Ukrajině, ale na Ukrajinu se bude přesouvat Evropa. To znamená, že na Ukrajinu budou posílat právě odvedence z členských států Evropské unie. A my budeme mezi těma prvníma. Tak já jsem potom zvědavej, jak tihleti mladí, kteří to berou, tak jako počítačovou hru, jak to budou brát v té skutečnosti. Myslím, že jim spodní prádlo nebude dostačovat. Takže to je jenom k tomu, co jsem chtěl říct. No. Můžu ještě takový dovětek. Určitě. Já bych se chtěl jakoby to nebožáka prostě trošku i zastat, jo. Vem si jakoby fakt, že životnost na východní frontě je 2 až 3 minuty. A nebudu se bavit z jaký strany, protože je to úplně jedno. Prostě je to mlýnek na maso zleva zprava. Mm-hmm. Prostě likviduje to všechny. Takže v podstatě, pokud by z nás teda chtěli udělat tenhle ten kanon futr nebo náplň do toho mlýnku na maso, tak v podstatě nás nemusí ani nějak cvičit, jo. Tam prostě jenom půjdeš a máš nějakou životnost, jo, prostě ty, jo, těch pár minut, takže možná i s touhletou hrou World of Tanks, tak to bude třeba dobrý voják, jo, na ty 2 minuty slávy to bohatě stačí. Já jsem teďkon slyšel tedy z kuloáru německého Bundestagu informaci, že Ukrajině v podstatě dochází nejenom ty materiální zásoby, to znamená tanky, munice, prostě vojenská technika, zbraně a tak dále, ale jim už pomalu, ale jistě docházejí i lidi, i bojeschopní lidi. Takže tyhle ty zákony, které se tady teď připravujou, právě tento stav mě vede k tomu přesvědčení, že už se tady pomalu připravujou na odvody právě lidi, kteří nebudou ale určeni k tomu, k obraně státu, ale kteří prostě budou vysíláni
na tu takzvanou pomoc té Ukrajině. No a ti, co chtějí Ukrajině tak strašně vojensky pomáhat, protože já rozděluju pomoc humanitární a pomoc vojenskou, proti humanitární vůbec nic nemám, za to s tou vojenskou zásadně nesouhlasím, tak já doufám, že tihle ti mladí, kteří teďkon volili generála Pavla, volili i tu pětikolku, no, takže se budou hlásit do prvních řad a dobrovolně narukují. Takže to je všecko, co k tomu dodám. Tak, můžeme jít na další SMSku. Dobrý večer. Já bych ještě jenom jo, k tomu dodal, jestli můžu. Můžeš určitě. Samozřejmě, že my tady nemůžeme říkat, že zítra to tady bude, ale ta pravděpodobnost je velká. A já na druhou stranu, ač jsme proti válce, tak já nikomu neubírám to právo, prostě když teda chce pomoci našim přátelům na Ukrajině. Já to říkám tak trošku v uvozovkách, protože to vedení tam zrovna, co tam je na té Ukrajině, tak jako asi moc přátelské není. Tak prostě ten člověk nicméně má právo teda jít pomoct, jo? Jak bych to řekl v uvozovkách. No ale pak je otázka, jak to teda bude například s tím, když bude zraněn, kdo to bude platit a tak dále a tak dále. Jo, protože tady vždycky jsou jakoby nějaké prostě ideje, budeme dělat tohle to, tamhle to, ale prostě není to za nějakého všeobecného souhlasu, je to, že nějaká skupina to tak rozhodne, no a utrácí se takzvaně z eráru. Takže no, že to platí i lidi, kteří samozřejmě tohle to vůbec nechtějí. Mm-hmm. A to si myslím, že je ten problém, krom samozřejmě toho problému morálního. Takže nicméně, ale souhlasím, takže můžeš pokračovat. Hmm. Takže já přijmu další telefonní hovor. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, Zdeňku, Pepa ze severu. Zdravíme, dobrý Pepo. Dobrý večer. Ahoj, Zdendo, zdraví Jirku, zdraví Martina. Ahoj, Martine. Ahoj, Pepo. Musím s váma úplně souhlasit s těma mladejma, jo, ale mě by zajímalo, co budou dělat s lidmi, kteří vlastně jsou třeba i na straně, dejme tomu, toho Ruska, nebo co nechtějí jít válčit a jsou třeba na straně toho, že ty druhé strany, co s náma budou dělat, budou nás teda, ty mladí na nás pošlou, ať nás pochytají a pak někde zahrabou zase, nebo jak to chtějí dělat. No. To je a první otázka. A druhá je to, že jsem vás poslouchal ještě ve vlaku před chvílí, protože jsem byl dneska podpořit právě Spolek Svobodného rádia. Mm-hmm. A ty máš dneska 3hodinovku, viď? To je mám. Docela záhul. Že jo, tě obdivuju. A chlapi, hezký pořad dneska pro mě. Teda, a držme se prostě, musíme bojovat dál, musíme se hlavně zdávat a být pořád plný naděje. No, určitě. Tak, určitě. Bych tak vám všem doporučil a prostě hledat, zkoumat, přemýšlet a hlavně nemít strach a nestresovat se. Tak. To zbytečně. Ne, to my tak neděláme. Jo. Dobrý, Pepo. Tak jo. Taky dávej na svůj pozor. Ahoj. Díky. Takže to byl Pepa ze severu. Já mu odpovím úplně jednoduše. Ti, co sympatizují s Ruskem. No, tady s Ruskem nikdo sympatizovat už od poloviny tohoto roku nebude moct. Jo, protože samozřejmě tady ty zákony, ten cenzurový zákon, co se tu připravuje a tak dále. Myslím, že i ten generál Pavel to nakousnul. Všichni to slýcháme i z médií, že se tady musí potírat dezinformace. Konec konců i ten zákon, který jsem zmiňoval, o kterém mluvila paní Bobošíková, tak tam ta cenzura je taky velice tvrdě zasažená v něm. Takže tady nebude moct se někdo hlásit k Rusku nebo mít jiný politický názor a podobně. To nebude možné. Ten, kdo to bude veřejně vyjadřovat, tak bude za to potrestán a to takovým způsobem, že ho zavřou. Takže tohle to odpadá. A nedělám si naděje, i na té vlastenecké scéně je tak málo lidí, kteří jsou, řekněme, tak stateční, že by v podstatě
tyhle ty nový zákony nějakým způsobem ignorovali. Konec konců my to vidíme teďkon na tom případu Vladimíra a pana Skály a tak dále, že už to v podstatě začalo, ono se to bude ještě zhoršovat, takže já si nedělám iluze. Budou se muset najít jiné cesty, takové, jaké prostě tady byly za totalitních režimů. Takže to je moje odpověď. Tak Martine, jestli k tomu něco máš? Já bych samozřejmě souhlasím s tím, že samozřejmě tohleto bude tvrdě potíráno. Plus je tady takový ten bonus, který bych já zmínil, že spousta lidí o vás bude vědět prostě, jaké máte názory, vaši blízcí, partneři, partnerky. A když teda bude ten názor odlišný, no tak prostě třeba vaše děti vám to dají jednou sežrat, řeknou, hele, ten táta, on má takový debilní názory, nebo měl tenkrát, když se to ještě smělo říct, no tak prostě my se na něj vykašleme, je to stejně zakuklený prostě nepřítel demokracie, no tak prostě, když bude potřebovat něco, tak má smůlu, protože nedržel vždycky tu linii a prostě konec šluz. Takže tohleto bude takový další efekt, který samozřejmě ty lidé, kteří se budou chtít zavděčit, tak budou různě provozovat. No už vidíme to dneska, že jo. Ty různé výhrušky, když nebudeme volit, když nebudete volit generála Pavla, tak prostě vám znemožníme vlastně to, abyste viděli svý vnoučata a tak dále. Takže tohle to tady bude takhle pokračovat. Já doufám v jedinou ještě šanci, že se snad podaří ten cenzorský zákon nějak korigovat, aby jsme teda aspoň mohli v nějakých rozumných mantinelech, když teda rozumných uvozovkách, kritizovat tu vládu, protože jestliže se to nepodaří, tak prostě tady budeme jako v Číně. To znamená, že vláda má vždycky pravdu a když prostě tu pravdu nemá, tak platí pravidlo číslo jedna, to znamená, že tu pravdu má. Mm-hmm. Takže takhle to já vidím, no a co by na to, Jirko? No tak já to vidím podobně. Já si myslím, že samozřejmě ta cenzura nějakým způsobem zavládne. Otázka je, v jaký míře. Jo, to jak jsi říkal, to prostě je tak, jakože uvidíme. Jo, to ještě nevíme. A co se týče posluchače, tak naštěstí my všichni fandíme České republice a fandíme všichni míru, což je v podstatě už jenom tím, že chceme mír, nechceme válku ve světě, nejenom teda na Ukrajině, ale kdekoliv i jinde po světě, tak se dostáváme už na druhou stranu té barikády, jo, oproti tomu systému, protože ten systém si svoji stranu vybral, jo, ten je prostě jednoznačně na straně Ukrajiny, já to jako chápu, já to jako respektuju, ale nevěřím tomu, že on bude respektovat stejně nás, jo. Já si myslím, že ten systém nás bude prostě potírat, jo. A pakliže nikdo nebude chtít nastoupit na nějakou případnou mobilizaci, pokud by něco, jo, je to sci-fi, jo, bavíme se teď o něčem, co není, je to nějaká krajní možnost, jo, tak samozřejmě půjde před vojenský soud, jo, a bude problém. Velký problém. To si myslím, že jakoby může nastat při tom nejhorším scénáři. Je to tak, no. Dobře, takže bereme další telefon. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, Silvie Slustí. Mm-hmm. Pane Chytra, já vás poslouchám a říkal jste o tom, že Ukrajinci nemají lidi. Hmm. Já jsem viděla na YouTube úplně drastický náhončí, kde prostě berou táty od rodin před dětma, mm-hmm. kde jde holka se svým klukem a oni ho prostě úplně násilím ho drápou do toho auta, jo. To jsou úplně drastický ty obrázky, co se ukazují na YouTube. A už tam bylo dokonce, než půjdeš do práce, podívej se z okna. Podíval se z okna teda,
jako s tím telefonem, že aby to natočil, a dole pochodujou tři tyhle ty náhončí, kdo kde půjde, jako jo. Takže to je úplně katastrofický, co se děje tohleto. Ty chlapy bojovat nechtěj a mají se nechat zabít kvůli nějakému Peťákovi blbýmu, který prostě furt jenom hrabe pod sebe. Když se podívejte, jaká tam je korupce a ty debilové z Ameriky, ty prostě to nevidějí. No tam jsou taky skorumpovaní, že jo, takže ruka ruku mají asi takhle. No oni hlavně Američani tu korupci na ty Ukrajině sami dělají. Jo, ano, takže, ano, no. Ano, přesně. No a co se týče tý, jak jste říkali, vláda jedné strany, no když to jsme tady měli 40 let, tak to zopakujeme. Já teda ne, já si stovky nedožiju, mě je 65. Ale ty mladí, ať si to zopáknou a budou to mít trochu s fašismem. My tak. jsme to měli bez fašismu, aspoň, že jo. Ano, vy jste to řekla úplně přesně, ano, takže, je to tak. Takže jim to přeju, chtěli Pavla, já teď ani nemůžu otvírat počítač, protože všude na mě vyskočí, takže já jsem úplně nakřpaná na to, takže už ani počítač otvírat nemůžu, ale když ty mladí chtějí, tak ať jdou, oni až je kaderovci, nebo tyhle ty hudebníci a tyhle až je drapnou, tak se z toho poserou. A plně jim to přeju. A přeju jim, aby 14 dní a měsíc leželi v zákopech a čekali, až tam ty rusáci jako najedou. Klidně jim to všechno přeju s metkům. A tyhle ty hubený kluci, co chci ještě říct, ty hubený kluci, co tady dělají, že jsou manekýni, ono to má, já nevím, 20 kilo z postelí a ten chce jít na vojnu, no už ho vidím, jak tam lítá s 5 kilovou, minimálně s 5 kilovou zátěží, teda to chci vidět. A veme nějaký samopal nebo něco a zabije se sám, protože si to bude umět ani dělat. Takže takhle to asi vypadá, takovejhle rozum má Černochová, ta je vypatlaná úplně teda, to každopádně. A tohle to oni chtějí nastolit. Fašismus, když takhle, jak to začínalo v 38. Přesně to samý. Ano. Přesně to samý, co mi babička vyprávěla, takhle to začínalo. Ještě tady chybějí tyhle ty, jak se jim říkalo, ty novce, jak se jim říkalo, víte, co myslím, jak chodili s těma pochodněma. Tak víte, co myslím? Henleinovci? No. Tak takovýhle noci tady chybě a jsme tam. Tak pánové, děkuji vám za vaši práci, Zdeno, vás mám strašně ráda, protože vy máte tak úžasný pořady teda. Jo, takže všem vám přeju moc zdraví a kluci, já jenom bych ještě, se, protože nikdy nevíte, kdy to na vás vybavne. Mějte se krásně, naschledanou. Taky, naslyšenou. Děkujem, naschledanou. Tak, Martine, povídej. Já bych jenom paní chtěl říct jenom jednu věc, jako všichni tady mluví vlastně o té smrti, že takové ještě, že to nějak dožiju. Já jsem toho názoru, že když jste teda v tom důchodu, tak tady buďte s náma co nejdýl, protože prostě na to máte právo na ten důchod. A oni vám budou sice navrhovat jako tou eutanázii a takovýhle, to už tady bylo vlastně, takže já si myslím, že je potřeba vydržet, protože přeci jenom doufám, že by mohla nastat třeba v brzké době nějaká změna a ono, když byste to zabalili prostě nějakým způsobem, já to říkám teďka hodně kulantně, tak byste jim akorát udělali radost a to si myslím, že není dobré. A ještě jenom chci říct takovou myšlenku, že kdyby prostě rádio nebylo, tak tady bude něco jiného, třeba nebudeme dělat politiku, ale věřte tomu, že nějakým způsobem tady s vámi budeme i nadále, když třeba budeme dělat něco jiného. Protože prostě ta myšlenka, kterou my tady prostě neseme, tak poneseme i v ničem jiném. Doufám, že mi třeba Zdenku rozumíš. Jo, jak to Martine, myslím? Já ti rozumím, ale já ti můžu ubezpečit, že rádio tady bude, i kdyby ho zrušili. Jo. Tak já doufám, že všichni tady udělají prostě ten impuls a za to rádiu se postavějí a budou tady mezinárodní žaloby, protože to je naprosto něco nepřípustného. Abyste nesměli kritizovat vládu, to dokonce není ani v tom Německu, jo. To opravdu, to bychom se dostali prostě do totality největšího zrna, já myslím dokonce 40. léta a tak dále. Takže jako je potřeba, aby všichni prostě zabrali. To je prostě úkol číslo jedna, protože jestliže vám seberou prostě i tu svobodu,
říct, že vláda stojí s prominutím za prd, no tak prostě to jste totálně prohráli, proto je potřeba, abyste se za svobodné rádio postavili. Já si myslím, že tady je spousta odborníků a právníků, kteří prostě tyhle ty tendorský zákony budou prostě schopni rozcupovat, i kdyby to znamenalo prostě se odvolávat k mezinárodnímu soudu, protože tak, jak to tato demokratická pětikoalice, tak, jak to připravuje, tak to je skutečně extrém, který myslím si, že nemá ani v Evropě obdoby. Dobře. Tak, Jirko, jestli ty chceš ještě reagovat na, na ten telefonát od té příjemné paní posluchačky. Co říkal Martin. Jo, já jsem teď tě nějak nerozuměl, ale dobře, souhlasím jako s tím, co říkal Martin. Já si myslím, že nesouhlasit s vládou se dokonce dalo i za komunismu, nebo za socialismu, že komunismus v podstatě asi jsme nezažili, jo, v té podobě v takový, v jaký jako probíhal někde jinde, ale myslím si, že prostě tohleto jakoby zůstane, jako proč by jako měla vláda mít možnost vůbec jakoby nás omezovat, že jo, v něčem. Jo, přece jakoby člověk, který je nadaný nějakým vlastním myšlením, tak může přemýšlet o čemkoliv v podstatě a může se vyjadřovat, může vznikat diskuze o tom, o tom přece je jakoby vůbec ta demokracie. A jinak souhlasím s paní taky v tom, že v podstatě Amerika říkala, že ta válka na Ukrajině bude probíhat do posledního Ukrajince. Takže to, že oni teď skání lidi, mě vůbec jako nepřekvapuje. Jo, ty videa jsem taky viděl, že tam sbírají lidi na ulici, jo, že se odnikať vrací, prostě naloží je do auta, odvezou a už je nikdo nikdy asi jako pravděpodobně neuvidí. Jo, nejsem si úplně jistý, nebyl jsem u toho, takže nevím, jo, jestli je to tak nebo onak, to jako nemůžu teď nemůžu potvrdit ani vyvrátit. Jo, ale jde vidět, že opravdu ten tlak nejenom na ty materiální, ale hlavně i lidský zdroje, tak je prostě obrovský. A v zájmu Ukrajiny je teď prostě mobilizovat v podstatě východní Evropu, to znamená nás, jako Slovany, různý typ Poláky, že jo, Slováky, Čechy a tohle to prostě nahnat, jo, na tu ukrajinskou frontu a prostě držet Ukrajinu. Jo, za cenu vlastně v podstatě nás všech. Jo. Přitom nikdo se nebaví o tom, že tady v Čechách je nějakých 100 000 branců nebo mužů schopných jako odvodu, jo, do války ukrajinské národnosti a ukrajinského občanství. Já jsem teď, když o tom mluvíš, tak já považuji za skandální, nevím, kde to vyšlo, jestli na Seznamu nebo na Novinkách, kde se psalo, že Česká republika tady řeší snad něco přes 780 tisíc žádostí o azyl od Ukrajinců. My tady musíme mít už přes milion Ukrajinců. Nenarazili jste na to? No a z toho 100 tisíc je ve věku toho, že by měli jít bojovat. Já chápu, že jsou tady, že utekli jako před válkou, jo? Ale to přece neznamená, že pozbíráme tady ty naše hloupí děcka s těma mobilama, s těma World of Tanks a pošleme je na ukrajinskou frontu přece. Je to tak. Tak, máme tady další telefon, takže já ho vezmu. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Hezký večer, Zendo, a tví kamarádi. Zdravíme. Prosím vás, jenom přeskupte rádio, jestli můžeme poprosit. Já se domnívám, že volby nevyhrál ani Pavel, ani pan Babiš. Protože to už nám byli daleko dopředu vybraní, kdo má vyhrát. Jak to vidíte vy? Já to považuji taky za jednu z možností. No, protože... Jo, protože já když vidím, jak probíhaly volby v USA, na to si pamatujeme, já když vidím, jak probíhaly volby v Brazílii, jakým způsobem v podstatě probíhají na celém tom západě. Když se podíváme na ty volební výsledky, teďkon to hodně koluje po internetu, Macron versus Le Pen a Babiš versus tady Pavel a podobně, jak ty výsledky jsou tak jako prapodivně stejný téměř, tak to jsou prostě otázky, nebo tam člověk si pokládá otázky, jako co to má být, jo. Takže
Já tohleto vůbec nevylučuju a to, že ta prezidentská volba, která teďkon tady proběhla, byla v podstatě byl podvod a nebo byla zmanipulovaná, jakože zmanipulovaná byla na 100% už jenom díky té mediální masáži, té jednostrannosti a to znovu opakuju, mě nezajímají soukromí média, ale jakmile se do toho zapojí i média veřejnoprávní, je to průser. Ona se zapojila a zapojila se snad nejmasivněji. Takže tyhle ty volby prostě já neberu jakože férový volby. Vůbec. V žádném případě ani na 1000%. Tak. A já když jsem tam viděl tu omladinu za tím generálem, jak tam jásali, no mi to připadalo jako, že byli bohnice vycházku. No. Vendo, ať se vám daří a pokračujte dál, je to bezvadný pořád. Jo, děkujeme moc krát. Díky a ať se taky daří. Díky, taky, naslyšenou. Děkujeme, hezký večer. Tak, jestli na to chceš, Martine, teďkon reagovat ty? Tak já samozřejmě souhlasím, abych se tady opakoval, ale prostě je fakt, že když média protlačují jednoho kandidáta, tak prostě jasný. A ten druhý protikandidát vlastně pomalu je, jak bych řekl, uzemněný a podobně zesměšňovaný, tak to dopadne tak, jak to dopadne, když máte prostě veřejnoprávní média celoplošná, že jo, který jsou, já nevím, dáme propagovaný všude možně, protože vemte si, že sluníčkáři, jako by se řeklo, tak jako bude třeba Česká televize veřejnoprávní, bude tam teda ten střed těch ideí a budou tam různé názory, naše názory, sluníčkové názory a vy máte třeba ten televizi Seznam a podobně, která je taky celoplošná, tak oni řeknou ne, no ale ta televize Seznam, ona vlastně není na tom prvním knoflíku, na tom ovládači, jo? Ona je někde až na tom 25. nám to nestačí, my potřebujeme hlavně tu hlavní síť, jo, té veřejnoprávní České televize, už nějaké soukromé naše rádio celopočne také, ne, my chceme ten Český rozhlas, který prostě poslouchá každá paní důchodkyně, no a my chceme prostě tu svoji agendu, no a vy jste dezoláti, hovada, prostě tak máte smůlu, vaše názory nejsou relevantní, no tak prostě my si to tady ovládneme, takže plus se do toho, to určitě Jirka taky si všimnul, že vlastně teďka se objevila jakási ta umělá inteligence, která takzvaně umí spočítat nějak ty volby prostě v brzkým sledu, takže vlastně se tím přiznává, že ono vlastně ty, jak bychom řekli, konspirace o tom, že vlastně tam jsou ty počítací stroje, že se to takhle prostě různě vylepší, jak my potřebujeme, že vlastně na tom něco pravdy bude i u nás, že jo, když vlastně v Americe v zemi neomezených možností se tohleto daří takhle ovlivňovat, tak co by na to, Jirko, s tou umělou inteligencí, s tím dopočítávání těch hlasů? Jirko, než odpovíš, já jenom, Martine, prosím tebe, už máme za půl minuty 21. hodinu, přebíráš vysílání ty nebo jiný studio? Přebírá Monika dneska, by tam měla být ve středu. Dobře, tak já ti, Jirko, poprosím jenom o stručnou odpověď. Jo, dobře, je to psychologie a moderní technologie. Jo, a prostě dokážou tím ovlivňovat volby. Takže kdo vyhrál volby Pavlovi, tak rozhodně ty média, který nejsou nezávislí. Mm-hmm. A to je problém. Ano, je to tak. Tak, vážení a milí přátelé, čas se nám naplnil. My vám moc krát děkujeme za to, že jste zůstali naladěni až do konce. Bylo vás dneska velice mnoho, takže je to výborný. Martine, tobě děkuju za naše společné první vysílání, za to, že jsi přijal pozvání. Jirko, tobě taky díky. A taky moc děkuju a přeju hezký večer všem posluchačům. Taky přeju krát. Taky děkuju jak tobě, tak samozřejmě Jirkovi, no a třeba se uslyšíme někdy příště. Tak, pěknou dobrou noc a při pátečním vysílání se budu opět těšit. Naslyšenou.